Na začátek bych ještě jednou moc rád poděkoval podcast klubu, který mi umožňuje tvořit tady ten podcast, který jste si moc oblíbili. Zatím šly jenom čtyři díly, ale raketově to roste a poroste ještě dál. Budu rád, když budete streamovat na Spotify a na dalších streamovacích službách, když tady dáte odběr a já už vás nebudu zdržovat. Pojďte si užít tady ten díl tentokrát s Luktumou. Tak jo, je tady další Acast a tentokrát je tady se mnou host, který jste si psali, který jste chtěli, tak se mu jsem ho sem pozval a je tady básnička na začátek, je tady se mnou Lukáš Tuma, který na internetu vystupuje pod přezdívkou Luktuma, je to příležitostný MMA zápasník, influencer, účastník Lighthouseu a Luky, kdo seš vlastně ještě? Takže ahoj, zdravím, děkuji za pozvání a jak už si vlastně říkal, jsem týpek z TikToku, a jako nejvíce věnuji asi to TikToku na Instagramu a teď se snažím rozjet MMA kariéru. <laughs> a je to, je to opravdu tak, že se snažíš rozjet MMA kariéru? Jak, jak bys to zhodnotil, to, co se teďka děje, co se stalo? Už jsi měl zápas proti Tadášovi Veselýmu, nebyl to vůbec soupeř, který by ti byl rovnej. Co to teda vlastně bylo a co to odstartovalo? Ale já už jsem nikde říkal na rozhovoru, že jsem si prostě chtěl zkusit to MMA a naskytla se tady tam možnost zase to Clash of the Stars, tak jsem vlastně do toho šel. Ale zjistil jsem, že mi to baví jako dost, takže se tomu chci věnovat i třeba amatérsky, když mi to teda půjde. A uvidíme, no? Hele, dneska je to takový spíš free talk, já nemám připravený okruhý témat, takže budeme se tady povídat prostě jako kámoši a uvidíme, co z toho vyleze. To je i pro vás, pro diváky a pro posluchače. K tomu MMA bych se vrátil. Já bych se chtěl na začátek jakoby zeptat, kolik ti vlastně Luky je let pro ty, co to nevědí? Tak je mi vlastně 19 let, no bylo mi v květnu 19. A kolik měříš? Nej, nejčastější otázka na všechny influencery. <laughs> Hele, když si vezmu boty, tak asi 2 metry, no bych řekl. 2 metry, jsi solidní dlouhán. Uh, čím se živíš? Co je, co je, to, co ti momentálně teďka v životě vydělává peníze? No tak živím se zatím internetem, no, ale jestli to bude takhle dál, to nevím. Jako zatím to nějaký peníze jako přináší, ale uvidíme do budoucna. No. Co to znamená, vydělávám si internetem? Co si pod tím lidi mají představit? Představ si, že to poslouchá moje mamka. Mm -hmm. Co to znamená no tak, vydělávat si internetem? Tak vlastně začalo to tím, že jsem vlastně si ty lidi z TikToku, jsem si vlastně nabral na Instagram, a z toho vlastně Instagramu mi chodí jako spolupráce, všelijaký jako reklamy a takovýhle. No. Kam jsem se úplně ztratil. Kamu, já jsem se úplně jak Dneska zamoutal. pod tlakem. ty dneska jsem pod tlakem, ty vole, vodou. kledu na píse, vodičky, když si vodičku, tak. Takhle nervózní jsem byl tvé před zápasem. Dobře, já se to budu, já se to budu trošku snažit nasměrovávat, když budeš ztracený. Člověk by to neřekl, že u influencera bude možný, který vystupuje na kameru, aby se, aby se ztratil při takovém rozhovoru, by no, za to měl být zvyklý. zvyklý. Hlavně tři měsíce v House, že jo, kamery. No přesně tak, přesně tak, ale k tomu se dostaneme. Takže jako, jaká je ta činnost, která ti teďka vydělává peníze? Napíše ti firma na Instagramu, že po tobě chce co? Že, no, takhle. Napíše mi firma na e-mail, uhum. napíše mi prostě, děláš TikTok po... <laughs> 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 Námo, já jsem úplně jakože, nevím, ztracený asi. Ne, do, napíše, mi, napíše mi firma, uh, budu chtít post na Instagram, jako fotku, TikTok uhum. video, nějaký storyčka a za to dostanu vlastně zaplaceno. No. A probíhá tam jako nějaký dealing, jakože řešíš s těma firmama, hele, za, za, to, za tolik vám udělám jenom tohle. Jak probíhá ta komunikace? Podpíšete si třeba na Instagramu nebo... O, ne, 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 na Instagramu si nepíšem, Nebo většinou ze začátku, když jsem jako začínal, tak mi psali na Instagram, tam jsem to jednal na Instagramu, ale teď vlastně postupem času to řešíme jenom přes e-mail. vlastně. Většinou mi oni dají nějakou nabídku, nebo já jim dám nějakou nabídku. No. A jak, jak je to častěji? Chodíš spíš ty za těma firmama, nebo oni přichází za tebou? O, já firmám teda vůbec nepíšu, píšou spíš mě, takže čekám většinou. Hmm. A když mi napíšou, tak tady je lepší, že si můžu říct i víc, že jo, když, než jim já budu psát. Tak... Jasný. Jasný. Jaká byla nejhorší a nejlepší spolupráce, kterou jsi měl? Protože ty to děláš jako docela krátce, ale těch spoluprací už bylo, dejme tomu, jako docela dost za ty dva roky, nebo za ten rok mm -hmm. a půl, dejme tomu. Tak jaká byla nejlepší a která naopak nejhorší? Ha, tak začnu asi ty nejhorší. Nejhorší byla asi z začátku Nice Boy. To, bylo... <laughs> to, měl podle mě každý influencer tady, ze začátku ty menší. Já si a... pamatuju, to se vždycky řešilo, že dosáhnou si jenom 10 tisíc a jo, napsal ty Nice Boy, ať uděláš svůj krátce. A to bylo něco jakýho, že ti pošlou jenom sluchátka v hodnotě třeba 2,5 tisíc a musíš dělat post, TikTok, pět storyček, víš co, a to bylo, jako já jsem to vzal, víš co, jste jste si říkal, že ty jo, tak první sluchátka, <laughs> sluchátka ty potřebují, tak jsem to vzal. A jako teď bych to jako vůbec nevzal. Psali mi mimochodem mm -hmm. nedávno, dva měsíce zpátky, že mi pošlo normálně jejich reprák a zase ty sluchátka a zase za tady ten, za, za ten TikTok Fakt post, jo. a já úplně, že tak to jako asi vůbec no. A odepsal jsem jim nebo už se na to týka šlo? Ne, ne, odepsal jsem jim vůbec jako... A myslím že by to nepochopili, kdyby už si spod roce řekl třeba, hele, tam nechci 20, 20 za post nebo něco takového? Co takhle znám o těch influencerů, že jim to takhle nabízeli, tak oni jsou úplně nedobytný v tomhle tom, že prostě nedají nic skoro. Zobanci. Chápu. Co nejlepší spolupráce teda? Že, jaký spolupráce si jako nejvíc vážíš? Jako nejlepší, jako ze, ne nejlíp placená, ale prostě obecně jako. Tak nejlepší jsem měl na, to, co to bylo? To bylo myslím, že Avene, to bylo takový krém na, více uh, na pleť, OK. Na pleť. A za to jsem dostal docela dost, no, ale byla to dlouhodobá spolupráce. A že byla na x měsíců rovnou bylo jako to, předepsaná. Bylo to, bylo, to, na tři měsíce, no, ne, a za to jsem dostal pěkný peníze. V tu dobu, na ten začátek, takže jsem byl spokojený. Používáš to doteď třeba? Už jsem to, už jsem to vyto vypotřeboval, takže vypotřeboval. Už, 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 to nepoužívám před nepotřebu, nemám jako žádný akné, nebo teď, teď, mi tam něco jako vylezlo, ale jako nepotřebuju to. Jasný. Takže a kdyby přišla nabídka od něj, i to jako nepotřebuješ pro sebe, kdyby přišla nabídka za solidní peníze a takhle, vzal bys to? takovou spolupráci jako další, když evidentně sám máš jako fakt čistou pleť, když na tebe tady z metru koukám. Jako vyloženě spolupráce za tu pleť? Hmm, obecně, jako na nějaké jako kosmetické produkty. Hele, teď bych to asi jako nevzal, já jsem v té době byl takový hodně, že ty co nejvíc peněz a vezmu prostě cokoliv, ale teď už moc ne. Jako. A jako tak hodně. je dobrý, že to dokážeš jako přiznat, víš, jo, jako, že jo. nemusíme tady dělat jako to. Jako... Takže bylo takových spoluprácí hodně, který jsi jo. jako vyloženě vzal jenom proto, aby si z nich udělal prachy. Jo, tak jasně, ze začátku to tak bylo, no, že jsem vzal fakt jako cokoliv, abych z měl nějaký peníze ale teď už ne. Teď jako mi píše jako spousta firem, ale prostě hmm. neberu to, protože to nemá ani cenu, víc, nechci to ani promovat, takže tak. A změnila nějak tvoje účast v Lighthouse ten zájem těch firm? Jako jestli naopak třeba ti to jako pohoršilo, nebo jestli naopak přilepšilo v tom, že by ti jich třeba začalo psát víc, začalo být o tebe zájem třeba mezi většíma značkama? No naopak právě, že ten likehouse mi to docela posral. posral. A protože před Lakehousem jsem se měl teda jako dost spoluprací, že mi fakt furt někdo psal, ale potom... Právě lighthouseu... my jsme to řešili s Budíkem, že se u tebe nic dlouho jako neukázalo hmm. už. Ale jako takhle, neukázalo. To bylo z toho důvodu, jak jsem už ti říkal, že, že mi psali, ale nevzal jsem to kvůli tomu, že jsem mi to nechtěl promovat nebo tak. Hmm. Ale jako přistali mi psát, no, po Lighthouse. Nevím proč, myslel jsem si, že to bude naopak, že mi naopak budou psát ty firmy, ale nebylo to tak, no, takže... takže. Jsem chudej, teď, no. Kdybyste chtěli dokoliv podpory Lukáše, tak... Byste... Nice boy, prosím. <laughs> Hele, a Luky, co nějaká jakoby vysněná, vysněná, kooperace? Jako s kým, no, teda, jako... Nějaká móda nebo třeba sport? Mm, asi takhle, co bych chtěl. Asi Zolando. Zolando, jo? Zolando, ale to nevím. Nahazujeme na Zolando? <laughs> no, ty chtěl, prosím. Nebo já jsem měl hodně spolupraci s About e ale to bylo taky domů vlastně, a tyhle, já jsem podle mě měl nějakou... Borku, co to řešila, úplně na hovno. Mm -hmm. A pokud už jsem jim ani nechtěl psát o další spolupráci, protože mě to nebavilo to ani domluva, nic. Takže jsem se na to vykašlal na to e jo. Ale s Honzím jsme tady našli, načnuli uh, dobrý téma minule. Honzi tady na rovinu řekl, že za posledních 12 měsíců se mu podařilo vydělat víc než milion korun což je docela solidní. Říkal, že se přihlásil k plátci DPH, což se jako, může se přihlásit dobrovolně i bez milionů, ale jak je to u tebe? Kolik jsi zvládnul vydělat? Jak by řekl Leo Beránek, kolik jsi vydělal za léto, more? Nějakých desítky milionů tam. Je, no, ne, jako, to asi nevím, to nechci jako říkat. Jako, já to nemám čistě jenom z toho internetu, si vydělám i něčím jiným, to tady jako asi nechci muset <laughs> Fakt, jo? taštičku, ta Já jsem koukal, jestli jsi přinesl něco ne, money bagu. Mám i, jako ještě něco, no. okay, okay. Ty, Ve firmě, takže... no, dobře, respektuju, respektuju. To je jenom, že Anička i Honzi tady o tom <laughs> tady mluvili. Přesně, jak jsme se bavili. Tě. Tak <laughs> <laughs> to začíná. Co začíná. Dobrá. Uh, stalo se někdy třeba, že by ti firma nezaplatila, nebo že by se musel dobývat jako k penězům? Hm. No, hrozilo to od ty to nemůžu teď říkat vlastně, já s nima budu jít no, jako Nesmíme moc jmenovat, no, tak mm. na to bach. Asi jako víš možná, co myslím. Už jsme se o tom bavili, on, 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 on. Jo, jo, víš? Okay. S nima taky bylo jako domluvila, že mi jako třeba dva měsíce neodpověděli na e-mail, mm -hmm, jako, když mm -hmm. jsem všechno splnil a nechtěli mi poslat peníze, ale nakonec už jsem byl pak ostrý, že jsem to jako řešil, že já to budu řešit s právníkama a tohle to. Ale to se stalo hodně lidem, popravdě to hodně. nám teda naštěstí ne. Nemůžu taky, musel jsem taky jedním e-mailem to podpořit, mm. aby to přišlo, ale nebudeme teda jmenovat, nebudeme dělat zbytečně reklamu navíc, mm. ale je to, je to tak, no. mm. Takže někdy je to těžký. Ale zase na druhou stranu tady jsou taky, u téhle tý firmy zrovna jsou ty peníze docela jasný, že když jim napíšete, tak oni vám vyhovují. Tam dají vám tu spolupráci a máte free peníze. No, z toho. Změnil by si jakoby svůj obor, řekněme jako podnikání, je to taky jako prodávání sama sebe, je to nějaký self, jako content self? Zatím asi ne, zatím to ještě nějakou dobu chci dělat tady z toho, ale pokud určitě chci úplně otočit, chci jako mít svoji firmu nějak. Když podnikat, podnikat, jako podnikat jako normálně. Ano. A v čem například? Ale chci to dělat s bráchou, vlastně chceme dělat wellness. Mm -hmm. jako i, jako i, to ještě, jako ještě to tady u nás není, takže to nechci jako říkat, jinak by to tady nikdo vyčaroval. Někdo... Já budu tyhle no, nápady, přesně, chápu, tak. chápu. OK. Uh, jak dlouho myslíš, že takováhle kariéra influencera je jako v Česku udržitelná? Protože jsou tady influencery, kteří už tady jsou jako by dlouho na té scéně, ale nemají třeba žádný dosah, žádný engagement. Uh, jaký na to máš pohled, na tohle? Sto? No, jako jak u koho? Nikdo no? prostě má na to si třeba free scoot, koukej, ten je tady kolik, je tady 10, 10 let, let a furt se jako drží, víc, jako nemá takový dosahy na tom, na Instagramu nebo takhle, ale furt jako vědí ty lidi, mm. do to, je víc, to samý datel. A no, jak dlouho se to dá Jako chtěl by si třeba, když se podíváš teďka, je ti 19? Chtěl 12, by si... 12, <laughs> <chtěl> <laughs> říct, ne, já jsem tě říct 20 něco, ale Aha. 19. Chtěl by si třeba, jako nevím, v 25, ve 30 ještě být jako veřejně známá osoba a jako furt něco tvořit? Ale asi, asi jo, já jsem si říkal, že, já jsem si prostě tak jako večer jsem ležel v posteli si, ty vole, já bych chtěl být herec. A prostě nevím, no, chci se zkusit to herectví, jestli to nějak jako půjde, mě to vlastně říkali i produkční z Lakehouse, že bych byl jako dobrý, že na to mám, mm -hmm. říkali mi to teda i ty lidi právě z toho, co se tomu věnují jak to zkusím, tak jako zkusím to někdy a uvidíme, no. Třeba budu hrát, třeba budu hrát v ulici, co To ty? je zajímavý, to bych docela chtěl vidět, ty vole. Hmm. Já jsem si točil filmy amatérský, škoda, jsme se neznali dřív, protože teďka by to byla pecka, protože já jsem ještě, to bylo v roce 2017, ty víš, že, že jsem natáčel jakože s klukama a tyhle to by bylo dobrý, no. Můžeme možná něco někdy vymyslet, ty vole, scénky, no. Ty jsi říkal, že bys chtěl začít točit na YouTube jednu chvíli, ne? Co bys hmm. třeba točil na ten YouTube? Já už jsem, že jsi to psal třeba desetkrát, no. jako Honzi Hubne, tak kluky no. začíná ano. na YouTube. <laughs> tak to mě zajímá. Já to třeba na internet dává mám třeba rok, že chci začít na YouTube. A ty začínat. máš kanál založený, ne? Mám kanál, mám tam, já jsem, jednou jsem to promoval na Instagramu, že prostě jsem si založil YouTube kanál, mám tam asi 2,5 tisíce odběratelů. Což není špatný, no to, což že jsi dobrá konverze. A jako nevím, no, jako chci se k tomu dokopat nějak, si potřebuji koupit nějakou kameru, co? nebo já jsem chtěl taky dělat podcasty, takže, Aha. takže ten někomu vyčeru, je <laughs> <laughs> Ne, ale zkusím to nějak, no, co nejdřív zařídit si. A co bych tam točil? Asi já jsem chtěl jako hodně pranky, nějaký sociální experimenty, protože já jsem takový bázen. Tak tobě se to hodí, ty jsi takový M. prostě šulín. Přesně, kere, ale to má ráda takovouhle <laughs> srandu, takže Nějaký vlogy, no. víš co, že kávě. bych chtěl na Karlštejn nebo něco takového. Mhm. A jak ono je to těžký, že Není to jako vzít telefon a natočit něco na TikTok. Mhm. Jako natočit taneček je prostě easy. Já vím, že teď už ty tanečky tolik nenatáčíš, že ne nechci jako něco dáváš nějaký vlogy, když se jde třeba někam uhum. na akci, nějaký to MMAčko nebo něco, ale je to samozřejmě jednodušší, že jo, natočit něco na TikTok než na ten YouTube. Je to možná to, co tě brzdí od toho, že to je prostě složitější vin na to z kamery, dát to do kompu, začít to stříhat, zaplatit kubebu za stříh. No, tak, jo. tak mě už jako popravdě brzdí ten TikTok, ty vole. Já si říkám, mě se to nechce točit, co, i když nebo prostě 15 vteřin video, a mi se to prostě nechce točit, já jsem jako, nevím, jako jest, línej, nebo nevím, ale jsem prostě línej, no. jsem na tady to nezodpovědný debílek. Takže... To je líně... zajímavé, ale přitom jako ten úspěch nějaký si tam jako docílil, jako že furt 350 tisíc, jako se zalíbit se 350 tisíc lidem, jako není to málo. No víš, čím to podle mě, že jsem takhle líný, já jsem podle, jak teď zes, jsme začali trénovat, tak prostě přijít z tréninku a natočit to z TikToky, víc, co to taky není. To je pravda, to je pravda. Když jsem byl v přípravě předtím taky na ten Přesně. box, tak tam jsem se taky zasekával hmm. na tomhle a vlastně jsem přestal vydávat. Úplně. A Gaben taky vlastně, hmm. Gaben přestal na dva měsíce vím, no. vydávat. nevydal jedno jediný video, kámo. Zbrzdí tě to, no, zbrzdí. A hlavně třeba po tom zápase, po tom prvním, jsem se normálně točil každý den. Hmm. Tři videa, pak šest videí, co. Hmm. Je to něco hmm. jiného, no. Hmm. Když jako hmm. tak je to kámo strašný. Co tě změnilo to, že jsi jako na tiktokové scéně, jak jsem říkal Anice, kdo byla teď a předtím. Tak kdo, kdo byl Lukáš předtím, tím, než začal točit na TikTok? A než začal být jako kdo ten jsem influencer? Byl? Kamu, já jako povodě, jestli to můžu, já jsem furt, furt stejný asi od toho, jak to, jak je dva roky, roka půl, už natáčím, takže vlastně asi se nic nezměnilo, jsem furt takový blázínek, ze všeho si dělá srandu a tak rád rozespívá lidi, víš, je to prostě furt stejný, no. Mm -hmm. Za to si myslíš, že tě ty lidi jako teda nejvíc jako cení? Já vím, že jsem se tě na to už ptal v tom prvním podcastu, tam si tuším odpověděl to, že prostě, že jim jako děláš radost, že fakt jako tvoje, tvoje či ten, či ten, tvůj zájem je rozesmát lidi, udělat jim nějakou, hmm. že se zasmějou zasmějí u videa. Asi je jako, to ono furt? Asi, asi jo, ale pak už i teď podle mě ta upřímnost, víš, že jsem to jako na těch videích i dost někdy upřímnej, buď jako, jak si to vezme, kdo chce, si myslí, že kecám nebo ne. Ale fakt jsem v těch videích upřímný, myslím to tak, jak mě třeba napadne myšlenka, co se mi stalo v tom dne, tak to natočím víc. Mm -hmm. a, a tak, no. Ale jako zase se chci věnovat spíš těm legračním videím, jak jsem tancoval a tady než se utápět v tady těch videích, no už taky mě taky mm -hmm, mm -hmm. Byla nějaká nepříjemná situace, událost, která se ti za poslední roka půl stala, která by tě třeba jako na nějaký, jako ti sebrala elán do toho dělat ty srandy a takhle? Jo, stala jsem, jako mně se stalo, jako za tady ten rok nebo za. Roka půl, jako dost věcí, což nechci ani nic říkat mm -hmm. tohle, ale ano, stala, proto jsem i vlastně šel i do toho zápasu, že jsem si chtěl jako, abych na to furt nemyslel, víš, ty tréninky taky byly jako, že jsem vypustil, na nic mm -hmm. jsem nemyslel a tak. Takže, takže tak, no. Takže si tam to... šel jakoby trošku vypustit nějakou, ano. ne zlobu, ale nějaký něco, co se v tobě jako hromadilo. Mm. OK, tak jsme u prvního zápasu, který proběhl v lednu teďka, to je půl roku zpátky. Ano, uh, v... už, je, ty... no, už je to. už je Teď... to dlouho, ty vole, no. Byli jsme v Polsku, v polském Těšíně, tam proběhl zápas pod Clash of the Stars s Tadášem Veselým. Ty jsi původně měl mít nějakého jiného soupeře, je to pravda, že tam jakoby neměl být Tadáš a že Tadáš byl vlastně jako náhrada za někoho? No já jsem tam měl mít, já jsem to jednal asi s osmi influencerama prostě. Pojďme jmenovat, kdo to byl, proč to odmítli? Jeden. Byli to většina třeba asi pět těch influencerů, byli streameři na Twitchi a takhle, ty mi to jako vůbec ty mi to řekli, já už ani nevím, jak se jmenují, ale jako jsou velký, uhum. už jsem zapomněl jejich jména, nevím, ale jako asi ten největší, s kterým jsem to jako jednal a nechtěl do toho jít, byl Datel, který mi nakonec jako řekl, že se mnou nechce jít, protože jsem na ní mladý. <laughs> Datel ti řekl, že s tebou nechci jít do Clash of the Stars, protože jsi na něj mladý. Ano. To, co se, týklo, tak já jsem to nepochopil, víc. Jako já nechci být jako takto, ale myslím si, že se asi bál jako, jít proti mě nebo pak se jako vymluvoval, jako že jsme kamarádi. Jako já to chápu, já to chápu, ale je to prostě je to zápas, víc, je to prostě, hmm. jsem se ztratil za To je v pohodě, v pohodě, chápu. Ale chápeš, ale jakože se vymlouvat na to, že jsem na ní mladý, vole, to je prostě nejhorší výmluva, kterou si mohl vymyslet. Přitom jako takže... on není za jako starší, že jo, to je 19 a je mu je 23, 28, jako 4 roky, sorry. Hmm. To jako... A teď on vlastně, jak viděl ten první zápas, tak už se mnou nechce jít vůbec. Jakože, teď, už, teď už, mi píše, že ne, kámo, jsi kámoš, abych proti kamarádovi nemohl tam a musím jít s někým nenávidím, jako to chápu, mm -hmm. ale víš co, jednou to, jednou to, podle mě přijde. Když, když, bude on vyhrávat, já budu vyhrávat, tak. Jako ne, ne, je to nevyhnutelný, si myslím. Je. Jestli ty, jestli Honzi, jestli někdo z nás obecně jako tam dojde, tak. Protože když se, v, když se v tom klesí začnou dělat nějaký jako divize nebo tohle, mm -hmm. tak kolik, kolik že vážíš, si říkal? 90. <laughs> kolik teď on vážím? No mám teď 102 kilo. 102 kilo. 102 kilo. A no, on by má 92 taky, když, je, když není jako vy, vy, vyříznutý, ne? No ten by mohl jít se mnou, no, tu, no, on možná tu 8, 4, 8, no, by Ale ty, by, ty, bys tu 88 třeba jako dal no, do schopný bych to hecnul určitě. Já jsem teď, jak jsem nic nedělal dlouho víc, jenom jsem žral ty blbosti, mekáčky a tohle, mm -hmm. to, to, jsem hodně přibral. Mm -hmm. jak jsem byl ještě v Lighthouse, takže to... Ale určitě bych dal 8, 8. Myslíš si, že by si Datla porazil, pokud by na ten zápas došlo? Když vidíš teďka, že on už je půl roku v tréninku, možná díl, myslíš si, že by si ho porazil upřímně? Přímně asi, jo. Jako nechci se tady povyšovat nebo nějak takhle, ale myslím si, že mám jako větší kvality než on. Takže si myslím, že bych ho asi porazil. No. Je, je Datel podle tebe dobrý fighter? V čem je dobrý a v čem podle tebe není dobrý? No... Uh, no, on říkal jako... Tomu, na tom prvním kleši vlastně říkal, mm -hmm. že se tomu věnuje třeba už nějakých pět, šest let, víš co, tak jsem jako od toho čekal, že ty vole, tak on bude fakt jako dobrý asi, tylo. Jako bacha, jako mm -hmm. asi po, prohraje hned, jako v prvním kole, víš co. Ale jako když jsem viděl, jak stínoval před náma, tak jsem si řekl, jako, že to je strašný. Jako na to, že to dělá šest let, tak bída. Ale on, on, to asi 6 let nedělá. Já si myslím, že to někdy možná zkusil před 6 lety, byl na pár tréninzích. Tak on, že jo, on nejdřív začínal tím, jak měl ten první měl mít fight s tím Ikarem. No, s... Ikaro, to je Mike asi Japan, pět, a no, no, no. tam nikdy na nic nedošlo, tam se mm. postrkali a tam vlastně se… Ale furt jsem si myslel, že něco bude umět, víš co. Mm -hmm. Když mm -hmm. už vykládá takovou, takovou dobu, že to dělá, takže nevím, no. No když už jsme u toho teda… My jsme trošku vlastně odpadnuli od, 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 od toho týho zápasu s Tadášem. Je tam ještě nějaký influencer, který ho můžeme jmenovat, který teda byl ve hře, ale nepřijmul to, ať už z jakýkoliv důvodu? Byl tam vítek z fyzikrů. Mm -hmm. My jsme s ním to jednali třeba dva měsíce, říkal nejdřív, jo jo, Pak jsem ho jeden večer potkal v Lucerně, asi selek, jak jsem byl vysoký nebo nevím. A normálně druhý den mi volal jako lesy, že do toho nejde, vítek, že se prostě mm -hmm. jako, že nechce jít do toho zápasu. A pak jsem vlastně zjistil, že to jednal i s Denim, ten zápas, že se nějak domluvil, že dostane víc peněz, ale nevím. Jasný. A šel z, jako s Denim, no. Byl jsem jako na něj naštvaný nejvíc, protože jsme to řešili dva měsíce a už jsem s ním počítal, pravda. trénoval a on mi pak měsíc před zápasem řekne, že do toho nejde. Mm -hmm. Takže já jsem byl úplně v hajzlu a pak vlastně den před tiskovkou mi sehnali tady, až je víc. Co? Já jsem musel říct, jo. Takže tady až to prostě dostal na stůl, to bylo kdy měsíc předem? Měsíc předem, no. Měsíc předem dostal obálku, jde, už jsteš proti Muktumovi, tady máš nějaký honorář. A on řekl, teda, jo. A já už jsem měl hlavně podepsáno, že jo, takže já se nemohu říct ne, nejdu proti mm -hmm. němu. To je, Takže o, byla jaká habadůra na mě trošku. A nebyl tam ještě nějak vyhře, práža. Já jsem prostě někde zaslechl, že, by, že tam proti tobě měl být ještě nějak vyhře Práža, nebo to bylo proti někomu jinému? Hele, práža jsem myslím, že řešil s Frísku, tam. To bychom ani nemohli oni kolik on může vážit asi Jak asi 77, no. no, tak nějak. No já vím, že to bylo tak zoufalý, že už jsme si spolu potom napsali, i my dva, ty jsi mi napsal, jestli si to nechci dát já s tebou, že už prostě nemáš souper. Já jsem reálně brečel v pokoji a říkám, ty vole, já ten zápas nebudu mít normálně, tak jsem psal fakt všem kamarádům, tobě jsem psal, ty vole, Ivane, nedáme si to, jen tak kamarádsky, víš co. A už jsem jako byl zoufalý. Já jsem o tom zapřemýšlel jsem, jako, že bych mohl, I jsem psal Bodíkovi, kámo, jako dává to smysl, jako, že prostě asi bys mě porazil a pak, když jsem viděl ten zápas, tak mi došlo, že bys mě opravdu porazil, <laughs> protože jsem nebyl v tréninku nic, ale za tam měsíce bych nic nezvládl, ale to je jedno, to není point. Můj point teďka je teda, byl si spokojený s tím, koho si dostal, protože tady udělal dobrý brikule, udělal jakoby dobrý promo, ale jako zápasník stal za hovno, to si nebudeme nalhávat, ale... Hele, Jak teda jako na no to jako... zpětně vzpomínáš? Co si budem tady, až to asi jako prodal, víš co, prodal ten, ten, zápas, ale s ním jako vůbec nejsem spokojený jako se zápasníkem, nic jsem vlastně nepředvedl, ukázal tam helikopter, že jo a vůbec se na to nepřipravil. <tělí kopte, ty bo. tělí> <tělí> jakože vůbec se na to nepřipravil, víc, já jsem byl úplně z toho zklamaný. Po já, hlavně já jsem dostával za to bídu, že jsem neměl rovnocenýho soupeře. Tak si dostával. Já, bo... jsem bíru, jak se já naopak jsem viděl spoustu pozitivních komentářů v tom, Ale. že jako, hele, Luk natrénoval, bylo tam hodně komentářů od dospělých lidí, jakože, že vidět, že máš talent, že už to nějakou dobu asi dělal. To, to, ano, bylo to 50 na 50. Těch 50% bylo právě, tý, co okay. mě chválili, že, jako, že mi to fakt šlo, ten postoj jsem měl dobrý ale pak za 150 bylo to, že mi tam jako nadávali, že jsem neměl rovnocenýho soupeře mm -hmm. a že bych, že bych proti někomu jinému dostal úplně na že bych dostal přes držku, že víc, to bylo takový, jako že si říkám, ty vole, no. A tak to je klasika taková, proto věiteřská. už, proto už nechci žádnou, žádnou močku do toho, takže fakt je soupeře. Rovnocenýho. Tak si pojďme rovnou říct, kdo je teďka ve hře pro druhý gala večer, hmm. protože už se na internetu nějaký brikulky děli, viděl hmm. jsem nějaký video na kleši, uh, že jsi tam vyzýval Olchyče, a že máte mezi sebou nějaký jako, nějaký kontakt už, tak pověz nám k tomu víc. Tak v, snad už do té trojky kleše jsem vlastně vyzval Tebe Ivana, takže se připravím. <laughs> tak jo, tak já to, já to přijímám. Ne, <laughs> ne, to byl moc rád na tohle. To takže... by taky. Ne, <laughs> né, tak o, vlastně Olchy se tam jedná, no. Ale vyzval jsem ho na dvojce na tom pódiu, k tomu se teda nevyjádřil ještě jak to je dlouho, tři týdny? Počkej, na pódiu, na dvojice se něco taky, jo, na, na, jak jste tam byli vždycky u mikrofonu, jo, já jsem Tak tam jsem ho vlastně vyzýval mm -hmm. a od té doby jakože nic. Ani od něj žádný feedback? Ne. Pak jsem si vlastně psal se speakerem, jako psal jsem mu, tak co ten Olchyč jde do toho a on, no nevíme ještě na 100%, když nepůjde on, tak nikoho seženeme, víš co? A já úplně, jako, on mě vyzval prakticky první přes komentáře a tady, co, že chce se mnou zápas prostě tak já jsem ho jenom požduchnul vlastně na tom TikToku, co jsme točili, že mm -hmm. Ale jako nevyjádřil se ještě k tomu vůbec, takže uvidíme, jestli tenhle ten zápas vůbec bude, jako snad jo. Doufejme, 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 jestli chcete zápas Luktuma versus Olchič, Olchič s On taky docela vyrost, popravdě, jako taky mm -hmm. už jako má, já si myslím, že i točí jako dobrý videa, že jako je jo, he, takhle. hodnotný jsem to znal, jako influencer. Stranu, mě strašně baví, já, já, já ho mám jako prakticky i rád víc, sleduju, ho? Ho sledu, sledu. mm -hmm. a potom mě trošku i zamrzelo, zároveň nasralo, jak mě vyzýval, že mi chce do ringu. A on tě Vždy. vyloženě někde jako vyzval, tam vyloženě někde bylo, hledal bych si ten zámaz, nebo Hle. spíš jako, si cítil si nějaký narážky někde? On, on nejdřív v komentářích psal Ragnar, víš co, a smilíka, mm -hmm. vole, a furt samý smajlíky. Takže si z toho cítil taky lehký výsměch. Jo, tě, jako, ne lehkej, ale těžký. To tě nasralo? Ano, a pak mi vlastně speaker řekl, že, že mě vyzývá, že, že chce se mnou zápas. A říkal jsem si, tak pojď na no, ty kluku. A pak vlastně, jak jsem udělal to video, mm -hmm. tak hned na to reagoval, že jo. Zase si tam udělal prdel z toho Ragnara a tady si to mě taky nasralo. a počkej, co jsme to rozebírali předtím, vlastně se v tom ztratil. Uh, no, směřujme tu otázku teda na to, v jakém to je stádiu, tady ten zápas pro tu dvojku s tím Olchičem, protože ty si tam vlastně v tom videu, co jsme točili spolu, tak si tam řekl, že buď K1 Já, nebo box. V, už v, teď přesně, ty jsme to představil. Říkal jsem buď K1 nebo box. Řekl jsem to z toho důvodu, protože jsem věděl, že on, nebo někde to on říkal, nebo nevím, kdo mi to říkal, že dělal 6 let judo. Tak jsem mm -hmm. jako, jako nebudu hlad, byl jsem z toho postraný, víc co? Že kdyby mě dostal na zem, že mě tam nějak kole, ukončí na zemi. A judo, judo, ty vole, judo, judo je jakoby zem, judo je ground. Já vlastně, nevím, hmm. ty, jako, jsou nějaký strhy, vlá, držení na je, zemi je, a tady ty víš. Uh -huh. A jako nebyl hád, byl jsem z toho posranej, uh -huh. takže jsem řekl prostě, že půjdu za buď K1, nebo, nebo, ten, nebo co jsem to říkal, box asi, nebo jo. box vlastně, jenom čistě. Přitom on mi pak napsal, že prostě, že jsem posraný, že nechci jít MMA, víš co, pak tam, dal, pak tam střihnul vlastně tu hlášku dominantní styl boje, vole MMA, že jo? Ale udělal to dobře, udělal to dobře, jako... provokoval to dobře. Já to jako výborně, mě nasral jako bravůjně, <laughs> vole. A tak jsem pak jako nakonec říkám, ty vole, nebudu pusy, víš co, prostě vezmu to v MMA, mm -hmm. zabiju ho tam v MMA, volá a ho ještě jeho, že jo. Takže... Takže... předpověď na tenhle zápas je jasná, Olchyč bude byt. Ano, chci ho, chci ho tam zblátit, vole, za tohle A tak pak, jdu... si s ním, pak s ním půjdu na pivo, no. Jo, jo, tak, tak by to mělo být, jo, prostě stejně tak, jak to udělal Gaben s Elbojem. Mimochodem, jaký na to máš třeba názor? To byl jako nejočekávanější zápas jako v rámci toho býfu nějaký, jo? To bylo za mě očekávanější víc, než vole hlavní zápas. Ale no to je, prostě. ano, to je určitě. A hlavně se mě zklamalo, že jako já mám Elboje rád, ale za mě, že za to nedostal bídu, víš? Za, za, ten, že prohrál víš, já vím, že kdyby prohrál vole Gabon, tak dostane takovou. Přesně, to jsem tady Elbojovi říkal, přesně jsem mu to říkal. Že mě trošku mrzí vlastně jako dostal hrozně jako support, jako kdyby byl vlastně outsider, on jako nebyl outsider, on byl hmm. favorit. A to Ale... je to hezký, vole, ty jeho hmm. bandita zvíš co, že ho takhle podrželi. Jo, jo, jo. Jo. Asi jako komunita normálně by to udělala asi všude, no. Hmm. Každopádně překvapil tě výsledek, nebo si to očekával? já jsem GameNovi věřil od začátku, jako. Hmm. Víš, že jsme tam stáli my tři, jo, tak to bylo epic. Málem jsme se tam posrali, jsme tam skákali no. 4 metry do vzduchu, když vyhrávali, <laughs> to bylo prostě. Tam urvali oktagon ze země. Ale hlavně nikdo mu kámo nevěřil. Jako já jsem mu to nechtěl říkat víc, ale hodně influencerů mu nevěřilo. A to mě trošku jako mrzelo, že oni říkali, ty influenceři, no já vsadím vole na Albu, já ne, říkal, ty vole, vsaďte na Gabe, na máte vole. I přesto, že tam pak stáli a fandili gibnovi, tak jo, tohle to říkali. Jo. jo. Nechci jmenovat. A ne, ne nemůžeme, samozřejmě, Gaben, že ne. Prostě, hmm. on jako asi ví, kdo, kdo tohle to říkal. A... A on to pak nějaký naznačoval, že ho nějaký lidi jako zklamali, jo, jo. že se to k němu asi jako dostalo. Já ač jsem jako věděl, že Elboy bude dobrý, že bude jako atletický hodně a že to Gibnovi z začátku moc nešlo ten postoj na tom sparingu, tak jsem mu jako taky věřil. Chtěl jsem mu věřit prostě. Tak jako hlavně Elboy, kámo, on to udělal strašně špatně, on se strašně vyčerpal ze začátku, on na to vlítnul, nebyl, klid, nebyl v klidu vůbec, víš, hmm. on ho tam chtěl prostě zabít, jak to říkal hmm. sám, hmm. že ho tam prostě jde zabít. Víc. Se urval, no, se Byl urval. Ono to překvapilo, on říkal, že na začátku druhého kola pak už jako vlastně nevěděl, nevěděl, co by. Jako, hmm. že že se fakt jako dál a trenér taky jeho z toho byl prý trošku to. A... Ale zase ještě na druhou stranu, kámo, my jsme měli, když jsme to dělali, včera jsme měli sparingy, byl mm -hmm. tam i Gaben vlastně, a musím říct, že proti tomu jeho vole stylu boje se je to vys... na píču. Okay, to na hovno. hlavně mm -hmm. on furt, mě to připadl na Tadáše, on furt utíkal, kámo. Já jsem mu naháněl po celý ringu, ale on i když udělal kombinaci, mě ho nešlo trefit, ale nevím, jo. proč, on má takový divný. A to jsem přesně říkal minule s Honzem, jo, že jsme řešili vlastně toho Datla, že on jako na oko není, není třeba tak dobrý fighter, nebo nepůsobí tak, ale vlastně, když si proti němu stoupneš, tak co my víme, ono to asi třeba jako bude na hovno si jo, proti němu no, jako zápasit. Nezládnou to verčety, nezvládnou to do ukončit, jako na, na nějaký káčko bradu něco trefit do dobrýho, tam to nikdo netrefil, jako hmm. nikdo. Tak asi to bude, asi to tím bude. Asi jako... to budu muset vyzkoušet, <laughs> já nevím, bo, s tím Datlem, no. Jako lidi, kdyby chtěli zápas hard versus datel, tak to napište do komentářů. Saportujte, zaportujte v komentářích, jestli Olchyč nebo Luktuma, a nebo jestli datel nebo Luktuma. O co by byl větší zájem? Tak jako určitě nejdřív se tam s tím Olchičem, že Takže pak třeba, třeba datla. Takže Olchič, Olchič za tebe je jakože uh jako dobrý, ne, dobrý ano, super. Jo, asi jako určitě. Je to sportovec, už od mala jako jeho videa, prostě je sportovně nadaný, takže já si myslím, že to bude dost vyrovnaný. A je no. starší i že vlastně je než starší. ty Měl 27, myslím. No, myslím, že no. 27, 95 95, myslím. Hmm. Zajímavý. Hele, když se vrátíme k tomu Tadášovi, na druhou stranu byl tam prostě i Huhu, jeho kamarád. A vlastně tady jako, i přestože předvedl fakt jako hovno a byl to spíš jako bizár a on tam i za tím účelem jako byl, tak jako nechal si dát nadržku. Jak dlouho to trvalo? Bylo první kolo byl konec? Nebo? Já si myslím, že to bylo dvě minuty a půl, myslím, že to nějak trvalo. Ale jako zase jako velký respekt Tariášovi, že to vydržel ty bomby, co jsem mu tam sázal. Víš, mohlo to dopadnout jako Huhu, dostal tři, tři dány od vodíka a chtěl to já. odmávat a na druhou stranu nechal si tam fakt dát do držky mm. ty vole. A zase jako Huhu tam podle mě neschytal nějaký vole ne, vůbec, bomby, vůbec, že by to to. Ale prostě se posral mm. a vzdal to sám, víš co. Ale jako přitom, že tady až ten vydržel, a fakt jako do poslední chvíli to pak si vlehnul a odmával to a byl hotový. No. Ale jako huhu, -hu, pak tam vlastně za mnou hu -hu přišel, po tom mým zápase to jsem vyhrál a vyzýval mě tam, ne. Já úplně se posral, ale, ty vole, jako si děláš, prv, tady ten výkon, mě tady budeš vyzývat. A teď konce se s ním viděl na Clash dvojce a zjistil jsem od speakera, že na mě nadává, že mi chce zbít a tady to. Hu, -hu, hu, hu, Tak jsem ho tam potkal a říkal, jsem, tak co, ty jsi mě chtěl zbít, nebo nějak takhle. A on úplně, hej, ne, kámo, to jsem vůbec neříkal, vole, co to máš za informace. A on úplně se posral, víc co. Mm. Když říká něco speakerovi, vole, že mě zabije a tady co. To... No on, hrůza, já... hrůza, on chce odvetu v MMA s Budíkem, jakoby, chápeš to? On vyzval Budíka do MMA, aby si to smrtelně vážně, jako be, to. i jsme s ním mluvili, a myslí to smrtelně vážně, že by si to mohli teda pinknout v MMA. Píči, <laughs> <laughs> hej, kámo, je tam vůbec, ježiš. Ale chtěli byste vidět Huhu v dalším. A jaký, to... jaký, jaký zápas pro tebe dává smysl v rámci nějakého bizáru? Kdyby tam měl být teda Huhu nebo Tadeáš, mohli byste to pěknout spolu, ne? Třeba? No, reálně já bych chtěl vidět strašně zápas Huhu versus Tadeáš. Ty, jak by to asi dopadlo, veď? co by se tam prostě dělo v té kleci, ty vole. By bylo, hej, já si myslím, že by tam vytáhli nože. Že vole strength, vole nože, pobodali by se tam, nebo já nevím, ale jako, byl by to strašně dobrý fight. Jako mě by, mě, já bych... Jak by to dopadlo? Jaké je předpověď takýho zápasu? Ale já si myslím, že by asi tady až jako vyhrál, víš co, who je marnej. jsem kdo mi to říkal, že hlídal na dveřích, ty vole, v klubech? No, já myslím, že hu to nějakou dobu dělal, že fakt jako hlídal. Po nocích. Jsou, tam nosil vole pití těm sekuritákům, nebo, nebo nechápu, že tady ten člověk se nikdy popral. Ty vole, chceme fight o gangsta pass. Ty. Pojem Huhu versus Tadeáš veselý. Kalkleš no, of Stars, prosím, udělejte to, to by bylo geniální. Doručte to, Hoši, doručte to. Vzkaz lesi mu, lesi, doručte a speaker, doručte zápas Tadeáš versus Huhu. A co třeba speaker versus Adam <laughs> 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 jaký, jaký, by tě osobně zajímal nejvíc jako MMA zápas, kdyby, když, když, by na to mělo přijít? Ať už bizární, nebo to, prostě ten, co by si fakt jako chtěl vidět. Koho? Jako takhle z těch kamarádů, co vím, jako co se mezi nimi děje, můžu to říct? Mm, možná, nejsem ne, si jistý. Tak nebudu říkat, ale asi víš, který bych chtěl vidět. Ty prostě Mně bys chtěl jednat. Ano, tebe. Pr proti někomu. <laughs> okay. proti, ten zápas by mě strašně věděl, teda bavil, protože vím, co to vlastně tu minulost k tomu víš. Má to nějaký background, no. ano. Okay. Takže tohle bych vidět A strašně se těším, jestli to teda klapne Honzi versus Tempit akademikámu, mm -hmm. Protože Honzi je fakt jako vyložený nasranej na ně. Každý den o něm mluví, že ho zabije tam prostě, že ho tam zbije. A že už nastavuje tu hlavičku. Jo, na už ten zápas. To, už se to nastavuje, no. A jako, co bych pak chtěl vidět, nebo si i zažít, že bych fakt chtěl ten zápas asi proti Datlovi. no. Doufám, že... že se dočkáme, aby to chtěl vidět taky. Ty... Buď tebe nebo Honzi, Protože přesně, Honzi, hmm. nebo, i no. Protože ty lidi si o to píšou prostě a chtějí ten zápas. Takže si tam můžeme jako trošku kamarádsky. Mě trošku mrzelo, protože byl, na, prvním gala večeru byl ve hře Honzi versus Datel hmm. a Honzi to z nějakého záhadného důvodu nevzal. On pak říkal, že se dozvěděl, že Datel něco dělal. Ale trošku jsem tehdy z Honziho upřímně cítil, jako že má trošku ne, strach. Byl, byl, podle mě z něho posraný, protože jak říkám, on nám říkal, že dělal 6 let MMA, tak podle mě z toho se Honzi docela posral, víš. Mm -hmm. Ona i ta jeho postava datla trošku jako si říká, že něco bude umět, přitom jako, jako moc ne. Mm -hmm. Ale po, jako posral se z toho asi Honzi, no, měl do toho jít, měl by vole výhru proti datlovi a... a... možná by datel nebyl v tuhle chvíli už, no? Nebyl, no. Mm -hmm. Lesy, Lesi označil Datla jako dosavadního krále Clash of the Stars. Pro... Sračka. <laughs> Proč si myslíš, že to tak je? Co to, co to znamená teda? Nevím, co to znamená, ale každý ví, že já jsem král tam. <laughs> ne, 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 <laughs> ne. Jako, určitě bych jako král, vole, porazil prostě rapera. Ver, vlastně vlastně Verčitého ten bylo ještě v okolik kilo. No měli, stejně teda, ale oni jsou standardně jako datel 90 ty byl 74 hmm. předtím. Před Ale prostě 50 typka, který se tomu vyhrál tři měsíce, nebo dva měsíce, to samý free dvíco. co. On to dělal nějakou tu dobu, říkám, to se tady furt bude opakovat, že že to furt hmm. nějakou tu dobu to dělal. A zatím si nemyslím, že by měl nějakého dobrého soupeře. On něco, on říkal, data, že chce Elboje, hmm. myslím. Hmm. A to si jako myslím, že by asi Elboj vyhrál. Ty nějak, ty. Já si jaký upřímně myslím, no, protože... Ale zase co víme, víš co? co, co víme, co víme. Fakt, přesně je to ten styl boje, jak má Gabe, že nevíš. Nevíš, nevíš jak, jak to kdy vypadá, přes když přes přes proti němu stojíš, no. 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 Jako zase všechna čest, jako já, když jsem natáčel Marku v trénink, tak prostě jako brutálně makal, jo, jako jo, má, to, jo, má to tam jo, prostě, jo. má to tam, jo. no. Ale za mě taky ty, a ten zápas, ani proti, když jsem se díval i na toho verče, ty znovu proti datlovi, tak ani tehdy, ani teď už mi to nepřišlo tak atraktivní, jako na tom večeru. Když jsme tam byli, viděli jsme to, a nevím, jestli ty to viděl živě, viděl, ne? Viděl jsem to, No, tak nám, tam to na mě působilo líp, ale vlastně z záznamu Přesně. to tak dobrý Přesně. pak Přesně. jako nebylo už. Tak to hlavně dělají ty lidi, víš, jak to tam hypovali, tak jako jsme byli v tom tom. Hmm. Ještě jsem si všim toho zápasu, jak jsem měl, jak jsem vyhrál, jak jsem skákal hezky radostí, to mě tak hezky utěšilo. Jo, viděl to? Jo, jo jo. <laughs> jo, jo. Tak ty vole, bros. Hmm. Ty jsi taky neoficiální epic, bro. No, kámo, se Takže... zjde, kdy to oznámí, vole, konečně. <laughs> Bude 8-0, vole, po tomhle tom gala večeru jo, možná. No. Teda, ty vole, možná jsem teďka zaspoileroval lehce, ale <laughs> sakra. Což no. kdo neměl ještě zápas epic, bros? No, no, švarcíka šprým, no. Ale tam si myslím, že k tomu nedojde asi. By jako... to mohli dát proti sobě. <laughs> No, hele, uh, já se třeba ještě hrozně jako ocenil ten zápas Fine versus Sensei, protože mi to přišlo daleko atraktivnější. Legit to byl zápas večera jako mm -hmm. v tou atraktivitou. Mm -hmm. Oni dva anebo nebo Gaben versus Elboy, protože ten Freekuz datle, mě to přišlo, mě to nepřišlo jako zápas večera. To mě taky neučí, že ten hlavní jako jak měl datel s tím Frísku mm. tam, jako tam se nic moc nestalo, víš Že se ani nějak pořádně neťukli nebo takhle. Přitom ten Sensei s Fajnem, kam tam bylo všechno. A řešba, jak vidět, tam bylo mm. fakt jako všechno. To, to měl být hlavní zápas za mě, nebo ten Gabon a... Jsme tam stáli spolu, to bylo bylo je, nahoru, dolů, byly pušky, tam, pušky, Já jsem kýtřem. si říkal, Fajnem mu tam dal dobrý zvedák, bo toho tam položil, říkám, ty mm. vám, on bude konec. Mm. pak nakonec Sensei tam začal mlátit, jako bylo to hustý, ten zápas mě fakt jako bavil. A ten Friskut s tím datlem to nebyl určitě hlavní zápas. Jako, nelíbilo se mi Taky to. Taky si myslím, jako, udělal, no. Free scoot šlo vidět, že fakt jako maká za ty tři měsíce, protože my, když jsme s ním byli na prvním tréninku, tak fakt neměl nic. Fakt jako nic. A teď, za ty tři měsíce, šlo vidět ten proces. Hmm. Fakt, že se zlepšil ve všem, měl i fízu, a to možná bylo tím, že tam vlastně nic nedělal, ale tam moc nebouchal. <laughs> Je to a. možný, no, ale jako Fizu docela měl. Na tenhle měl. ten zápas měl, prostě, měl, no. měl. Při to, že zavolal Data a zas byl v první kole ve píči. Tak, taky jako mi to… Hmm. nevím, možná nějaká špatná regenerace, špatný přístup, nevím. No. On říká, že má ty astma nebo něco jo. jo, Tak možná má astma. Zajímavý. No hele, kleše uh, bylo dost, ještě se k tomu asi vrátíme, ale co, co Lighthouse? Seš účastník druhý rady lighthouseu třetí <laughs> respektive, sorry. Uh, kde jsem měl být i já, ty vole. Nakonec, no. Ale nebyl jsem a... Dobře, vole. <laughs> Ale to, jaký to bylo, jako, jaká, jaká, to za tebe byla zkušenost, jako, vzal bys to třeba zpátky, nebo to bylo dobrý rozhodnutí do toho Lighthouse, jako by co, co, ti to přineslo do života, pojď to trošku jako rozebrat jako filozoficky spíš. Tak za mě jako zkušenost veliká, Jestli bych se tam vrátil, tak určitě, jo, protože bo já jsem já jsem, jak jsem ještě moc mladý, mm -hmm. tak prostě mám rád tady takové ty bizárky, blbosti, že okolo toho hlavně jsem tam měl vás zdarma jídlo víc, takže za mě úplně nejlepší, co to mohlo být. <laughs> Ale i, ta, i to natáčení mě prostě bavilo, víš, že jako třeba ostatní účastníky mě to strašně vadilo, že jsme šli na challenge nebo takhle, zdržovali se tam, měli třeba fakt půl hodiny, než se namalovali nebo tohle. Mm. Ale já jsem byl vždycky ten první, co byl u už jsem byl rád a těšil jsem se na tu challenge, víc. Tak proto jsem tam šel, že vlastně Cresně. to byl účel celého toho pořadu. A co mě ještě mrzelo u těch účastníků, že prostě nedělali tu show, že prostě to měli uzatku, víc, Protože už třeba ke konci, ten poslední měsíc, věděli, že prostě nevyhrajou, tak se na to úplně vysrali, kam nic tam nedělali, nic se nebavilo. Třeba když řekla produkční, pojďte, budeme dělat challenge, nějakou něco vymyslete, tak oni řekli, ne, jdu spát. A to jsem si říkal, ty vole, jste prostě v reality show. Něco zpát. a kdo třeba to byl, kdo, kdo, z těch lidí? Nechci jmenovat, ale jako nějaký tři se tak, tam najdou. Tak kdo tě, kdo tě teda sral z toho, z toho týmu, co jste tam byli v té vile? Ale... Je někdo, kdo koho si tam vyloženě v té vile jako nemohl vystát? I přesto, že jste tam spolu byli, tak samozřejmě museli jste být nějakým způsobem trošku kamarádi a, a to. Ale je někdo, kdo tě tam jako sral, jako by si na té prostě vyhodil do prdele? Ale třeba ze začátku, kdy jsme tam šli, tak mě srala Simona. Jako fakt hodně. Ale ten poslední měsíc jsem mi tam měl nejradši ze všech. Ale kdo mě tam třeba sral ten poslední měsíc, už jsem ho tam jako fakt nemohl jako moc ani vystát, byl Vojta a překvapivě Hanka. Protože to byla přesně ten člověk, co sral na ty challenge, víš co nechtěl se jim do ničeho, nechtěl tam dělat tu show nic, bylo, prostě to tlačili strašně na sílu. To jsem mhm. se mi ty challenge třeba prohráli, víc byli celý den nasraní, nešlo si s nimi vůbec povídat nic, víc co, jenom kvůli tomu, že nevyhráli. to mě úplně na tom úplně nejvíc sralo, víc co. Přitom, že si na to měla úplně úzadku, víc to prostě vlastně nevyhrála, tak přála to naopak tomu, kdo to vyhrál, že jo. Hmm. To samý i hmm. já, že jo. Já jsem se normálně naučil i tam prohrávat, ty vole. Fakt, že, že, já že vím, normálně... že ty jsi mega soutěživý, jsi soutěž... jako šikovný v těch takových pičovinkách veškerých ve sportech, víš ten bowling minule, <laughs> takže <laughs> naučil se prohrávat. Já normálně třeba ze začátku, jsem jako byl tak jako naštvaný, ale dělal jsem si z toho srandu, že jsem mm -hmm. prohrál. Ale fakt jako ke konci, ten měsíc, jsem normálně měl rád, že to vyhrál někdo jiný než já, víc nebo někdo to prostě vyhrál. <laughs> tak si říkám, ty vole, to je fakt dobrý, že dobře on, že se fakt snažil a byl v něčem lepší než já. <laughs> Očekával si, šel jsi tam s tím, že jako to vyhraješ? Hele, ze začátku jsem jako měl v hlavě, že to asi jako vyhraju, ale třeba poslední ty dva měsíce jsem si říkal, že to asi jako nevyhrou, že prostě je asi jasný, kdo to vyhraje, že ta Simona byla jako jasná. A že už jsi i ty předpovídal, že to bude jo, jako ta Simona. Jo. A tak jsem už tam byl ty dva měsíce s tím, že jsem si to prostě užíval, víš co. Dělal mm -hmm. jsem tam blbosti, už možná taky víš, co jsem tam všechno dělal, tady to. Takže já jsem to měl tak jako už na háku a bav, jako bavilo mě to, víš co. A bylo ti to nějakým způsobem líto, teda, že jsi to nakonec nevyhrál? Co bys si a... třeba udělal s tou výhrou? A to půjdeme potom, tak, ale jestli tě to jako mrzelo, jo. že jsi nevyhrál. Hele, asi mě to jako nemrzelo. Říkám, já jsem se to tam užil, já jsem tam šel hlavně s tím, jako zkusit si něco novýho víc, bylo to prostě zážitek, nová zkušenost, ty kamery přesně, i do toho herec, ty víš, že já jsem si chtěl <sík> nějak navyknout nebo takhle. <sík> <sík> Poznal jsem tam jako fakt různý a zajímavý lidi z té produkce prostě. A s těmi se bavím no teď. A jestli mě to, co bych dělal s tou výhrou? <sík> Hele, asi to podnikání určitě. Takže nějaký jako to vklad tím. počáteční ano. do něčeho. Uh -huh. Takže si... žádný boty balenci, tak. Ne. 100 tisíc bych si třeba dal na blbosti, že bych si fakt chtěl dopřát něco, udělat si radost. Užít si to ty Mhm. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. A ten zbytek bych prostě dal do toho podnikání. Nice, nice, nice. Takže zůstal vám teda jako vztah se Simonou i potom Lake House, protože občas vás vidíme jako na stričkách společně, takže jste jako jste kamarádi po tý TT? Uh, já určitě, já jsem hlavně s jedinou Simonou se bavím doteď a fakt si jako rozumíme, že jsme si fakt blízcí, takže myslím, mm -hmm. že jsme jako nejvíc Lake house, asi Jak moc blízcí. <laughs> tak jako mám to podrobné. No určitě, určitě. Jsme fakt jako, do, jako dobrý kamarádi, víš, že si se prostě tady najídlo, pokecáme fakt vo všem, fakt vo všem si pokecáme. Mm -hmm. A tak, no. Vím, že jí můžu věřit, že to nikde někde nesnične někomu, nebo tak, mm -hmm. jako někteří z Lighthouse. Like Hele, bo je to trošku kontroverzní, ale já si to prostě nemůžu odpustit, tu otázku. Proběhnul v, uč, uh, mezi účastníky Lighthouse like ve vile nějaký sex někdo s někým? Jo, Vojta vole s ne, to se Pak ještě Hanka ze Silvou, viď? <laughs> ne, tak Ty úřímě, no, ne, skoro, samozřejmě, nemu, samozřejmě, neříkej, kdo ne, kdo jo. A teda, řek, my chceme, jestli ano nebo ne, jako jestli teda víš, jestli jsi to byli třeba ty, to můžeme nechat jako skrytý, ale jestli se tam tady ty věci jako děli. Děly, ne přímo mezi účastníkama, ale třeba když tam byli nějaký hosti, Mm -hmm. Tak tam někdo jako něco s někým měl, nechci, nechci, se jmenovat, ale bylo tam, no. Tak to je hustý. A bylo to jako na jako daily basis nebo weekly basis, jakože se to dělo pravidelně nějaký věci? Ne, ne, to, na kříž třeba? To bylo, ne, jak vím, tak to byla jednorázovka tam, no. Jakože se, jako ne, mm -hmm. nedělo se to tam furt, víc. Jasný, bylo, A vím, že se to stalo přímo před kamerou, víc, co, že si to... Jako fakt, že to bylo normálně jako ještě zaznamenané. to jo. Takže ty, ne produkce, <laughs> <Ne>, ale ty. <laughs> ne, nebylo ne, ne to, bylo to, nevím, kdy mi to říkali, bylo to asi na základě někde. Ty kráso, hustý, hustý, hustý. A tak vlastně ve dvojce měl taky, že jo? Ty píčo, to jsem neměl říkat. Kam. Ve dvojce někdo taky, jo? No. Ty kráso. No, dobře, necháme si, necháme si to. Pro sebe těším se na backstage tady, až se Já, to <laughs> no, Více najdete na hero, hero, dečka, co, jo? <laughs> ne, dělám si prdel. Žádný bonusový obsah ještě nemám, ale když si taky o tom tady bavíme, tak ty vole, to by možná stalo za nějaký no, bonusový no, obsah. Ty, ty vole. Tak co si to založí a my tady načíme a řeknu ti všechno, kámo. Dobře. <laughs> <laughs> a my tam, kolik tam máme? Jo, ty vole, ty času. Tak času, jako svině tady je věcí tyjo, na rozebrání. Hele, ty jo, baví mě to, baví mě to. Je taky, no. Takže jestli vás to baví, lidi, dávejte like, dávejte oblíbené na Spotify, na Apple Podcast a poslouchejte dál. Já se musím říct, že mi to tady mega baví. Je já to jsem, dobrý věc, tady jsem, pokycat. Musím se přiznat, viděl jsem všechny tvé díly, takže. Viděl jsi nebo ne? Všechny. Ty poslechnu si si je. Ano, všechny. Fakt si se poslechnu. To bych kámo, ty a, jsi poslední, od kterého bych čekal, že to poslechne. Přesně, ty vole. Reálně, já, mě podcasty absolutně nebaví. Mě nebaví uhum. koukat na žádný podcast, ale tvůj jsem viděl všechny celý díl. A kvůli čemu, kámo? kvůli tomu, že jsem tady já nebo objektivně, že tě to zajímalo? Ale mě tě baví strašně poslouchat. Fakt jo? Ty umíš strašně dobře komunikovat okay. s a, lidma a přesně i ten zvuk mě tam baví. To si vážím. Prostředí, kámo. jak to vypadá prostě, všechno. Fakt jako Mega, mega cením. to. děkuji, to cením, cením upřímnost, vážím si toho. Když mluvíš o tom prostředí, tak sponzorem tady toho podcastu je podcastclub.cz, je to prostor, ve kterém se právě nacházíme, takže pokud máte zájem si tady natočit nějaký podcast, livestream, produktové věci, firemní věci, podcastclub.cz a můžete se dohodnout na pronajmu tohle studia. Ještě jednou děkuju. Luky, zpátky k tobě. Uh, jak moc, kolik věcí, a ještě jednou teda děkuju, je to moc. Já můžu mýlit. ještě jenom jenom, mm -hmm. rychle, jsem docela zklamaný z toho. Kde mám limičku, kámo? Mám ji tady, kamaráde. Dobře, dobře, jdeme na to. Je to ještě jedna malá vsuvka. Tak, tak to zahrajeme, jo? Zahrajeme to, to. to. Když se řekne Mystic Dragon mm -hmm. nebo Gingerberry, co si pod tím představíš? Kámo, co to může být? Já si myslím, že v tom cítím nějakou limonádu dobrou uh. Je to fono. Ty vole, kámo, tentokrát jsem přines prostě něco jiného než limonádu. No. Dělám si brdel. Je, je, je. Děkuji ještě klukům z Guru Kombuchy, který zařizují občerstvení v na ten podcast. Je to fermentovaný nápoj, přeštěte si víc u nich na Instagramu. Když budete chtít objednat, určitě jim můžete napsat. Kluci budou jedině rádi. Takže Luky, tady moc. máš kombuchu děkuju. a ochutnávej. A no. chci upřímný feedback. Ty už to ochutnal u mě na zápase, tuším, tu kombuchu. Jo, jo, jo. Mm. Ale Ale Elbojovi to moc nechutnalo, nebo dělal, jako, že mu to chutnalo. Ale ono se člověk, který je zvyklý třeba na něco jiného, tak moc tady ty věci jako začátku neocení. A k tomu se musíš taky trošku jako propít. Ne, kámo, já to milu. Jo, je, je dobrá. to baví, yes. Kluci, tak pošlete pek luky mu, jo. Díky moc, Michal. Je to fakt dobrý. Jak jsem to říkal na tom zápase, že mi mě to mega chutná. Jako dost lidem to nechutnalo. No? Já jsem to mm, Ale říkal, to je normální, onak je, je to dobrý. fermentovaný, je to prostě trošku mm. něco jako jiného. No. Každopádně ta láhvička by se měla pít na dvakrát, jsou tam dvě dávky. Jo. Ale každopádně samozřejmě já to taky piju vždycky na jednom, <laughs> takže. Ale já jsem ti chtěl vzít Lemon Haze a uznávám, že jsem byl sobec, že jsem si ho nechal pro sebe doma v lednici. No, tak to něco končí tak jo, jdeme dál. Uh, kolik věcí nebo kolik procent věcí v tom Lifehouse je jako reálných a kolik jich je jako nastageovaných tou produkcí nebo těma účastníkama? Víš, jako by zajímá mě ten poměr, jestli... já, když jsem tam byl, mě to přišlo, jenom když jsme tam přišli, tak líbá Hanka, uh, uh, pískalo se, řvalo se, víš, jako mě to samozřejmě nevadí, já to chápu, proč se to dělá, ale kolik obecně teda v tom Lighthouse je těch věcí nahraných? Hele, třeba, řekl bych, Můžeš o tom vůbec mluvit? Volá, Máš no. nějaký NDAčka podepsaný, doufám. No, chámo, snad už jako můžu o tom. Ty vole, no, to nevím, kámo. Takže tak pojď do dílu, nevadí. Zaplatíš to i ty. Jo, jo, ne, jako třeba 90% z toho je pravdivých. Mm -hmm. Těch 10% je prostě, kámo, fake. No. Jako, třeba, jako, třeba, mě, vyleženě mm. převěděli, že udělám fakt jako cokoliv vole. Tak třeba ty pranky. Tam jsem udělal třeba jeden prank, který byl z mý hlavy. Jinak ostatní byly z hlavy produkce a řekli mi prostě, jak to udělám. A já jsem prostě, vole, to udělal, víš co, já jdu taky do všeho. A šel takže... si a udělal si prostě. Dělal jsem, no. A přitom přesně. Takový přes... lidi tam potřebují. Ano, přesně tak. A třeba když to řekli, když to řekli, Hance, nebo ne přímo Hance, třeba Vojtovi, tak ten jim řekl, že to dělat prostě nebude, že se takhle nebude ponižovat, hmm. vole, na, na, v televizi. Víš co, nevím, no. Jako bylo, je to o tom, víc. co, tohle, se dělat, dělat tu show. Samozřejmě, a byli tam jako, vlastně můžeš to dle tý smlouvy jakoby odmítnout, když ti něco nakážou. Samozřejmě, že ne, nemůžou ti říct, vole, ukaž tady ptáka, vole, do kamery, ale... tak přesně tady to bych mohl odmítnout. <laughs> ale... Je něco, co si teda odmítnout nemohl, že si musel teda jakoby přijmout jejich požadavek z produkce? Ale mohl. Ale věděl jsem prostě, třeba přesně ty pranky, věděl jsem, že v tom denním díle se nic nedělo. Takže něco prostě musím udělat. A když mi to řekli, říkám, jo, tak já to udělám, jak se tam něco děje, víš, jak to je zajímavý pro ty lidi. Mm -hmm. Tak jsem to prostě udělal víc. A dostával jsem za to největší bíru já, že jo, samozřejmě. To je pravda, no. Ty, ty děláš furt pranky na Hanku, vole, to je fakt nenormální, tohle, co to ty jo. A říkám, kdybych vám řekl, vole, co tomu předcházelo, a tady co to více, mm -hmm. co? A Hanka to i to hodně přehrávala, kámo. Ty to vůbec třeba, když jsem ji do té výřivky tak jí to vůbec nevadilo, ale pak vole, ve spovědnici, no mi to strašně vadí, dám ti dislike za to, že jsi mě hodil do výřivky, přitom to chtěla, víš co. A já úplně, že ty, když jsem to viděl pak v televizi, říkám, ty vole, kámo, tak co je, vole, co to chtěla a ty tady na mě nadáváš. Ale tam hrozně proletěl TikTokem vlastně ta scéna, že tam s Hankou se nějak v těch večerních brikulích trošku jste se tam objímali, nějaká pusa proběhla. Co se dělo? Ha, řeknu ti to takhle, když jsi prostě zavřený tři měsíce vole, ve bez jakýko, jakýhokoliv kontaktu s holkou, ještě vožralej, tam hrálo asi jako nejvíc, že jsem byl fakt vožralej, to jsem měl třeba tři promile. <laughs> ne, prostě jsem fakt měl hodně vypito, ona okay. taky. A jako nic se mezi náma nestalo. Šánul jsem jí vole na zadek, na prsa, ale jako nic víc. Dali jste si pusinku, nedali, jsme si, spát. Ne, dali jsme si ani pusu, kámo. Ne? To bylo na hra, Kámo, já jsem si vzal totiž do pusy vodku mm -hmm. a plynul jsem mi to do pusy. Jo, jasný. Takže okay. a tam šlo vidět, jako, že jsme se asi líbili, ale jako nelíbili jsme se. Máme to i na videu. A jste se... kámoši? Furt, Jsme kamarádi. Akorát na mě prostě už tři měsíce, třeba koho jsem tam vyloženě, ty věci jsme to připomínali, koho jsem tam vyloženě nemohl vystát chováním, byla Hanka a Luba, kámo. Luba byla taková upištěná, kámo. Mm -hmm. A já jsem potřeboval svůj klid, víš, Třeba když jsme měli volno, tak jsem se zavřel do pokoje, a hned v ten moment tam vyletěla Luba, pojď na TikToky, teď máme volno víc. A říkal, mě prosím, ve chvíli vyčilovat tu hlavu hmm, víš co. Hmm. A to samý, že jo, i Hanka vole, to už taky s tím chováním, ona pak to chlastání moc přehrávala, víš, jako hrála, na TikToku takhle působí, že prostě chlastá je barmanka víc, tak hmm. se sebe tam dělala největšího alkoholika, nevím, jako jestli to byla dobrá reklama pro ní, vole, ale dělala to no. Kdo myslí, že se v tom legalu teda nejvíc strapnil, tady z toho dílu? Obecně, kdo jako odešel s tím nejhorším jménem z toho? A kdo naopak si třeba to jméno jako nějak jako nasměroval? Asi kdo si tam nejvíc jakoby pokonil jméno, byl asi Sebastian. Fakt? Tak, že jo, ze začátku tam měl tu hádku s tou Lubou, mm -hmm. úplně sundol, smazali asi čtyřikrát Instagram. Vím, že z toho byl úplně v hajzdu, že jsme leželi vedle sebe a z ničeho nic prostě vzal mobil a prásknul ho zeď, víš co? A říkám, to je, co se děje? A on mi po třetí smazal Instagram, jako mě by to taky nasrlo, víš co? ale ten si tam podle mě úplně nejvíc dojebal to jméno. No. Myslíš, jako, že to bylo díky fakt jedí tomu omilu s tou Ljubou? Protože pak už si z toho začali dělat prdel a vlastně to vzali, jako asi OK mi přišlo, ne? Mm -hmm. Hele, dojebal si to už tím s tím, ale jako dost lidí to vidělo jenom z ty se nejloubí, víš, jako, že se zastávali, ale nikdo neví, co se předcházelo předtím. Mm -hmm. Já to teda vím, ale jako nechci to ani říkat, protože vím, že bych se to vole taky dostal bídu, že tady chráním vole nebo takhle. Jo, jo. Ale jako nikdo neví, co se stalo předtím. To mě trošku mrzelo z toho, že to ani Ljuba neřekla, víš. Já jsem jako říkal, jak to řekne, aspoň popravdě, víš, co, je, co se mezi nimi stalo a takhle. Neřekla to a schytal to vlastně jenom Sebastian, že jo. Ty jo, no, jako zajímavý brikule, zajímavý brikule. Co udělala Simona s tou výhrou, nevíš? <laughs> Půl mega to bylo, ne? Půl mega. Já myslím, že ona to tak říkala, že to ještě měsíc po výhře neměla ani ty prachy. No jí to nedali měsíc, no, potom ještě, takže už to snad má, myslím, že jo, měškej. Sorry a 300 tisíc si na spořící hmm. a s tím ostatním si asi jako teďka nějak živí, kupuje si jídlo, víc nevím, asi. co s tím dělá. Asi. Jako. Asi. Takže tak no, a jako, takže tak. <laughs> ok. Uh, hele, já jsem tu samou otázku pokládali Honzimu a zajímá mě to i z tvojí perspektivy. Vy teďka bydlíte tady v Praze, uh, bydlíte spolu se Samem, s Domčou, s Honzim, jste tam vlastně čtyři v tom bytě. Hmm. Jak máte velký byt? Ale vědě, to, to je 2 plus 3 plus 1, každý má ve svoji místnost, s tím, tři. že Honzi z domčů mají svoji jednu. No, počkej, to, to je 3 tři, tři plus 3 KK. KK. Ano. No, jako, je to strašné. Když 3 k tak kdo má teda kuchyň v místnosti? Ty? Ne, hovno, sorry, to je 3 plus. 3 plus, okay, jo, okay. sorry. Já jsem to řekl, ne? Nebo ne? No, já, ne já nevím, to je jedno, to je jedno. Ale kámo, i ne, jako na 4 lidi, kam to je strašně malý. My jsme s tím šli ze začátku, že tam budeme bydlet ve třech. Ve třech to je jako OK. Že prostě mm -hmm. každý má fakt ten svůj pokoj a nějak se ani neotravujeme nebo neobtěžujeme. Ale tím, jak jsme tam ve čtyřech, tak je to fakt jako fakt strašný. Jednu kou- nebo my tam máme dvě koupelny, ale jako dva hajzly, mm -hmm. že tam, tam jedna, jedna je tam sprcha, že jo. A kam to je strašný tam se nedáhnout hnout, co tam se chceš šít, v klidu vysprchovat, zjistíš, že tam je někdo, pak ti tam zase někdo vleze, takže se nemůže ani vysprchovat. To, sama, samý kuchyň, víš co? To je malinká kuchyň, takže si tam ani nechceš, nemůžeš uvařit, víc, Pořádně. Takže, vlejte. no, my jste to z začátku trošku chtěli brát jako takový content house, jo? to byl tam primárně, prostě do toho šli, ale moc, moc jste toho společně vlastně nevytvořili, jenom tam prostě společně přebejváte. No, já si myslím, že mysleli jsme si, že z toho uděláme jako mm -hmm. nějaký boom na internetu, ale vlastně. No, vlastně naopak vůbec jsme tam nic neudělali vlastně. Uh, protože, nevím, každý si tam tvoří jako ten svůj kontent, víc co to v svoje. pokoji, mm. a jako chceme se k tomu nějak dostat, že už to konečně začneme víc nějak to, ale kdo ví víc, protože Honzi se chce taky stěhovat. Minule právě čeho. Honzi naznačil, že by chtěl jako do svého. no. Teď jsem, jsem to chtěl říct, no, že se chtějí stěhovat do svýho, takže něco asi rozjedeme se samém. už jako jsme měli v plánu taky podcasty, ale takovým mm -hmm. jiným vlastně. A Honzi s Domčou nevím, co chtějí jako dělat. Jestli si něco chtějí vytvořit třeba taky na YouTube. a mrzí tě to, jsi to jde. jako smutný, že to je jako zase nějaká éra. Ono to vždycky jako něco začne, něco skončí. Co myslíš? No, jako že od vás odejdou, vlastně, že odejdou z toho hausu, nebudete třeba daily úplně v kontaktu. Jste furt spolu, jste furt nonstop spolu, jíte spolu, možná něco víc spolu <sík> děláte. <ne? sík> Hele, já je mám strašně rád, ale upřímně se asi díšem až pou do svého. Protože vím, že se každý každý den budu minimálně setkat s Honzim, že na trénincích mm, a takhle. Mm, mm. A vím, že se prostě budeme výdat, jako u nás pak budou mít ve dveře otevřený, víš, kdykoliv budou chtít přijít, tak můžou. Ale Stejně jako kube vyjdu, donesou si tam nějakou <laughs> matraci. Ale prostě bude to pro nás volnější, víš, mm -hmm. že prostě tam budu jenom já se samé, budeme mít víc prostoru, víš co, klid, tam budeme mít oni taky naopak, můžeme se setkat kdykoliv budeme chtít, víš co, budeme bydlet sebe kousek, že jo. A já si myslím, že pro nás to bude jako ideální vyhovující, takže... A co ztráta soukromí v Tom cítíš tam taky jako nějaké kouby, že si nemůžeš třeba v klidu potahat klobásku? <laughs> <a v pokoji? laughs> tak tu si potahám vole tak, ale to te... <laughs> ale ne, kámo, to soukromí je fakt na Tam třeba, když se něco řeší, tak slyšíš fakt všechno. všechno. Fakt všechno, bo... Slyšíš, vole, jak si prdne Honzi ve pokoji, jak to slyšíš prostě, víš co? A nebo když Hátky si třeba. Slyšíš, třeba. Hátky, tam Taky třeba slyším kámo. To, to třeba úplně nejhorší pro mě, protože já jsem žil nebo nežil. Vyrůstal jsem prostě v hádkách více. A já jsem vůle, z toho úplně v, psychicky úplně v hajzlu. Hmm. A když to slyším ještě vole tady, prostě doma, když jsem si myslel, když jsem se stěhoval, že tam budu mít klid víc, hmm. čas pro sebe takhle, tak ani ho množil. to slyším tady, slyším to vole. Vlastně. Všude to slyším více že ani doma si neodpočinu víc, co s tím s tím, takže. Hmm. A hlavně my, jak tam taháme doma tu práci, že jo, práce, jako tyto to, no, jasný, a to táčení, tak je to fakt hovnu. Fakt se to nějaký studio, kde budeme mít vlastně. Vlastně, vy nemáte ani prostor na to dělat právě, tu práci, vlastně. Právě. Když všichni všechno točíte na hajzlu, že jo, v koupelně, hmm. vlastně když domčavý dá spolupráci Honzi, tak vlastně je to furt ten stejný prostor, ja. jsou to furt ty vaše šediví kachličky na, hmm. na, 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 tom hajzlu tam. A... Miliarda věcí, kámo, to je strašný, my tam máme fakt, kámo, my se tam můžeme otevřít ty vole. Normálně, to je, je, je pravda, ještě jak jako nějaká image taky hraje roli, takže každý máte milion prostě párů hmm. bod. No viděl jsi to, byl jsi tam někdy u nás? Nebyl, nebyl jsem právě ještě. No. Tak tě tam vezmu, kámo, protože tam si můžeš vybrat. Tak dojedu to to, do, stolika bod. do outletu, dojedu do outletu, <laughs> look, tu mám <laughs> No, hele, uh, proběhla tady reality show Love Island zasáhlo tě to by nějak? Co, co si o tom myslíš, o takových letech, že to konečně jako dorazilo vlastně do do, do Česka, tohle, s těma, s těma vlastně show se jako hrozně roztrhl pytel, jo, Like House, uh, svým způsobem i Clash of the Stars je nějaká taková jako reality show. Mm -hmm. Tak popravdě já jsem ten film vůbec nesledoval, mm -hmm. mě to jako nic neříkalo a mě, mě to nelákalo se na to koukat ale dostal jsem tam nabídku na to první, už jsem jako řekl, že to, ale když mi napsali, že chtějí poslat vole, fotku v plavkách, tak jsem jim řekl, já nemůžu, <laughs> já už něco mám víc. Jako nebylo to pro mě víc, já nejsem žádný vysekaný týpek, vole, okay. hezunek možná vole, trošku, ale prostě víc co, tam potřebuji nějaký lidi, kteří nějak vypadají víc, co jsem si řekl, že tam jako nepůjdu. Ale měl jsem tam tu pozvánku, takže mm -hmm. to, ne, nebyla to pozvánka z Instagramu, jak dost lidí dostalo víc, bylo to normálně přes, je, je to takovou borku. Ale a co teda tvoje sebevědomí, protože tady tím si trošku jako naznačil, že asi nejseš jako stoprocentně konfident jako ze vším, nikdo není ze vším. Říkáš, že si fotku v plavkách bys asi neposlal, tak kde, kde je trouble, jakoby, jak, se, jak se cítíš vlastně? já se třeba, já třeba vím prostě se ocenit, ale i skritizovat, víš, že třeba já vím, že mně se nelíbí své postava, kámo, je to prostě, stydím se za to, ale třeba obličej, ten mám jako v pohodě, takový výstavný, ale jako s postavou jsem, ale... Jsem spokojený vůbec. No. Nikde se nevystavu, já se budu třeba jít na koupák, víc co, když nebudu nějaký, nějaký holky, víc co, tak se prostě stydím. Nevím, mám to prostě tak v hlavě. Hmm. A mě... tím, jak jsi veřejně známý, že jo, tak As, bo to, bo to jo. hůř možná. Ano, ano, ano. Ale tak jako na kleší se musel si ho slíknout do trička a šel ano, si no, fatit. Tak... Tady až si to tričko třeba ani nesundal, Sundal, no. že jo? On to měl prý dokonce ve smlouvě, že on že bude mít zavázaný triko. to jsem nepochopil. Já, já <laughs> tam pasem ne? glock tam, jo. Už mě, už sundávají, ne? A já, já, na toho, na, to, na toho katmena, ne, vole, proč má tričko, jako. A oni, no tomu on musí, on to má smlouvě. říkám, ty vole. Mě to úplně zaskočilo, víš co, že proč má to tričko. A nevíš proč? Jenom protože, protože nechtěl. Proč ho měl? Hmm. Kam se styděl taky za tu postavu. A on hlavně, kam, když tam byli ty doktoři, víš, jak jsme měli ty prohlídky, tak on hmm. si normálně vyhnal všechny z té místnosti. A byl tam jenom s tím doktorem, aby si sunul tričko. Jsi ale jako tam jsem se prostě kousnul a sundal jsem se tam jsem měl vajzlu, a tam jsem neřešil nic, jsem zřešil jenom ten zápas víc, Kázal to... Ukázal si, to máš v rukou a každý mu je jedno, čas. jestli máš pracovaný prsa nebo ne. Uh -huh. Chápu, chápu, chápu. Takže Love Island tě úplně minul. Uh, nesledoval to, ani se neznáš s někým z Love Islandu? Ale já jsem to vůbec nesledoval, ale znám se asi třeba s pěti lidmi z toho Love, Love Islandu. Uh -huh. S Gabčou se znám, s Michelle, s Wildou, víc co, s Petrem a takhle, takže uh -huh šel bys tam, když už víš, jakoby, o čem to bylo, nebo jak to vypadalo, co to těm lidem přineslo. Ono to totiž hitlo úplně jinou cílovku. Ten Love Island vlastně hitnul úplně takový mm. lidi, mi přijde taký mladý mámy. Mladý hmm. mladý chlapi, třeba 25 plus to hitlo. A jako vůbec jsem toho, toho nečekal, že jo. Ale kdybych, kdybych měl, postavu, vole, jak byl vole, nevím, co hmm. tam byl, tak bych do toho šel, hmm. jako reálně, protože já jsem takový proutník, vole, takže... <laughs> měděk... Seš? skutečně? Už ne, byl jsem ale vím, že bych uměl potahat za nos ty holky vole, a trošku to tam pošolit. A přesně jak Vilda vole, nebo tam ty ostatní. A asi bych tam šel, no, takhle, kdybych vypadal hezky. OK. Kolik si měl, Lukáši, v životě partnerek sexuálních? Jeho sexuálních, a myslím, normálních. Vole. Normálních vás nebylo, to víme. Tak normální, řeknu <laughs> ne? si. Normální jsem měl jednu. Vztahu, jeden vztah. Jeden vztah jsem měl. Aha to je právě ten zlomový, víš? Já jsem měl jednu holku a můj kámoš mě z ní podved. Rozešli jsme se a pak jsem byl ten první. ty jsi měl holku a kámoš tě s ní podved. Ne, vlastně <laughs> řekl špatně, kámoš Ne, já si to já bude, jenom je to vtipný, vlastně, takže kámoš. Ne, víš, takže jsi vlastně měl, měl, měl radši kámoše než tu holku, prostě tvůj kámoš tě podved s tvojí holku a jo, zasral, že kámoš s Já jsem chodil s tím, chodil s tím kámošem. a ne, prostě, moje holka mě podvedla s mým kamarádem. A kdy to bylo? To už Rok a půl, nějak takhle, možná ty vole. A z toho jsem se právě pak úplně přepnul, a byl jsem takový ten high víš, že jsem prostě chodil rád do klubu, protože jsem viděl, že tam někoho prostě seženu, zase jsem si domů víc a takhle. Byl jsem proutník, A už takový nejsem, teda už mě to ani nějak nebaví. Tak kolik? Víc než 10? Sexuálních? Být upřímný? Jo, let's go. Jo. Víc než 20? to už neřeknu, já jsem jednou budu upřímný, po, <laughs> dvakrát, vole, abys byl. Tak dvakrát. Počkej, <laughs> tak bude dvakrát. Rozmyslí si, co řekneš, vole. Tak je to víc než 20 a méně než 50? <laughs> Kámo, nebo se. <laughs> jsi pod tlakem trošku. Ne? <laughs> no, nebudu odpovídat. <laughs> e, dobře, po druhý, bylo to víc než 20 bylo. a tím skončíme. No. OK. To je docela dobrý Kamu, to, počkej, výkon to jsi druhý Robert Rosenberg, kámo. Ne, nebo to ty pičaté, kámo, ty, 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 ty byl vypadat, jak debil, vole. Tak jako... A nepočítá ano, se jenom sex, jo? No jasný, jako bereme jako okay, nějaký Tak to je to jsem měl jenom sex. <laughs> no. A co ty? No já tady nejsem od toho, aby mi někdo zpovídal. Ale teď budeš, jo? Tak jsem já, Ivan, vole. Tak jo. Máš na mě, kámo, tři otázky, na které ti upřímně odpovím, tak let's go. Fakt? Jo, OK. Uh, přemýšlel jsi někdy nad tím, že bys byl gay? Jo. Chceš k tomu něco jako rozvinout? A jo, co bych si to poslal. Ty vole, tak luktu a tady se tam kouknul. Kast... <laughs> Hele, přemýšlel, přemýšlel jsem nad tím potom, když jsem se rozešel ze svojí první přítelkyní. A holky mě nějak přestaly bavit. Přestaly mě strašně ty holky jakoby bavit, začaly mě jako srát. Ne, že by mě přestaly přitahovat, ale obecně přestaly bavit. Tak jsem si jako chvíli řekl, protože spoustu kluků i kamarádů mi řeklo, že ve 20 až třeba přišli na to, že vole jsou vlastně teplí, že jsou gejové. Mm -hmm. Tak já jsem zamyslel jsem se nad tím. Jako zamyslel jsem se reálně nad tím, ty vole, co, když jsem gay, ale po, bylo prostě ukázalo se, že je to jako jenom období a že jsem jako straight. A vlastně když jsem viděl, tak vlastně to byla pravda, že. Pak jsem potkal tebe, <laughs> tak jsme si dali jedno kolečko. <laughs> <laughs> OK. No? A Máš ještě dvě otázky. Co by mě ještě zajímalo u tebe, ty vole. Měl si ty víc než kolik, 15 sexuálních, ne. Ne? Neměl jsem víc než 15. A neměl jsem ani víc než 10. Okay. Je to pod 10. Jsi ještě poslední, jsi upřímně šťastný v tom vztahu, co seš teďkon? Jo, jo, jo. Jakoby teď úplně upřímně říkám, že jakoby jsem skutečně jako zamilovaný. Že jsem konečně poznal, co je ta jako dospělá láska. Uh -huh. Takže tak můžu, říct, že, můžu říct, že jo. Neříkám, že předtím jsem do nebyl zamilovaný, ale jinak. Tohle uh -huh. to je už taková dospělá, dospělá láska. Můžu ještě jednu? Tak poslední. Ne, takhle, kdo tě nejvíc sere z, z československé scény? Jako vyloženě, koho vyloženě, může rapper, cokoliv prostě. Kdo tě vyloženě fakt jako sere? Kdo mě vyloženě sere? Kámo, je to těžká otázka, no. Jsou tady nějaký lidi, který mě jako by jako serou, jako že nad tím mám než rukou. Kdyby mě někdo sral, tak berme to tak, že bych ho třeba nikdy nepozval sem k sobě. Mm -hmm. Říkám to úplně na rovinu, sere mě asi šopaholik Adel. říkám to proto, že šopaholik Adel mi poslala hlasovou zprávu o tom, že chce být u mě v podcastu, ale předtím jsem vydával video na TikTok, kde jsem říkal don't make stupid people famous. Ona to viděla, nějak si to vstáhla na sebe, já jsem ji nejmenoval, uh -huh. lidi ji označovali a sere mě, sere protože potom, co jsem viděl na tom gala večeru, co, si co, co říkám, s domčou a tam. To, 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 bych rád to rozzebralo. Můžeme, můžeme. Já upřímně říkám, že mě šopaholik Adel, jako jakoby sere ne tím, že má nějaký čísla, že je famous, jako vem to čer, ať kaž, jako vlastně jí to, jako vlastně jí to v úvozovkách přeju. Mm -hmm. Ale serem je to, že děláme s takovýchhle lidí jakoby něco trošku víc, než skutečně jsou. A i proto jsem ji tady chtěl pozvat, aby jsem si tady s ní o tom promluvil. Takže jestli tady to a Adel teďka vidí, tak uh, pojďme si tady společně popovídat o tom, jakoby, co se děje. Ale můžeme Ale i my spolu tady. To, reálně to dělají ty lidi z ní, víš? To je na tom to nejhorší. A pak právě ty lidi na ní nadávají, vole. Ale ty lidi si to dělají sami. Tohleto. Ale ty influenceři když... myslíš teďka, že jako podporuje v tom i jako lidi, kteří vlastně jak, pomáhají k tomu jak být. influenceři, třeba kamo, ten rošťák, kámo, ten je fakt, vole, třeba ten rošťák, ten mě taky úplně sere, kamo. Hmm. Ten se s ní čistě baví jenom kvůli tomu, vole, cloudu, vole. Ty to něco a to, přinese. Jo, přesně, a to mě úplně vytáčí, kamo, hmm. to je úplně čistě hmm. vidět, vole, že to dělá jenom kvůli tomuhle. Ale třeba na tom gala večeru, hmm. vlastně, ona byla už v ze začátku, jak jsme byli my. A odešla ven, protože ten David si šel asi za nebo něco takového. No? A pak ji tam nechtěli pustit, protože neměla pásku, že jo. Mm -hmm. A já jsem tam řešil vale, se všema, každému jsem val spíkrovi, val jsem se nemohl dovolat třeba patnáctkrát, že Jaký tam pustí, víš co. A nakonec jsem ji tam dostal, protože jsem vodoval vale, spíkrát tady ty, nevím, kdo to tam ani pak řešil. Tak mm -hmm. ji tam pustili, ani mi pak nepoděkoval, vale, zpětně, nic a Že mi... si vlastně protahoval dovnitř, ano, jako, aby tam ři... nemusela stát. Ře, ře, řeš, řešil jsem to tam, jak byl, lítá, jsem tam po všech, vole, zažil, jaký tam prostě pustí, A ona pak, že ho řekne, že co to říkala, to, to víš, ne, to ti Honzi možná i říkal s tou hlasovou způramu. Jo, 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 že vlastně říkala něco, jako proč tam stála, že, měl, že mělo být, de, de facto, že o ní mělo být postaráno, že má že je něco vole, víc než my. Že, že je něco víc než... Že má jo. daleko větší čísla než, než my dohromady, vole. A to jsem si říkal, ty, tak to je přísný, no. Jako jako za mě, kámo, já si jako myslím, že asi jako je zlá. Kámo. Třeba když jsem jí tam pozdravil, mm -hmm. tak se na mě kámo ani nepodívala a nic mi neřekla. Já jsem čistě vstal. Já jsem vstal, mě nepozdravila. Mm? podala jsem jí ruku a ona nic, kámo, a šla pryč. Byl jsem tam jenom já a ona. Do jaký míry myslíš, jakoby, že to z její strany je jako hraný? Protože já jsem slyšel názor člověka, který s ní nějakým způsobem operuje. A slyšel jsem, že vlastně ona si uvědomuje moc dobře to, co dělá. Jakoby. Mm -hmm to, co dělá, proč to dělá, že to je jako pro ty čísla a že to je pro ten dosah, že to vlastně ten bizár jako by dělá. Ale vlastně, jak to specifikovat, jako, že do, do jaký míry, nebo jestli vlastně už se do toho vžila jako natolik do té role, že vlastně už ani neví, že to je nebo není ona. Kámo, já si reálně myslím, že to, je, že to není hraný. Ona prostě taková... To je jako je legit. Je já legit si, je já přesvědčená si myslím o tom. Že to je, že, že, jo? Já si myslím, že to je legit. Hmm. Já si myslím, že, že to nehraje, kámo, ale hmm. teď si třeba myslíš, že jo, ale já si upřímně myslím, že, že to nehraje. Že ona prostě taková je. A to za to ona nemůže, že jo. To jako vím, že si každý s ní dělá prdel víc, ale ona prostě za to nemůže víc. Hmm. Taky když se vole člověk, narodí, že nemůže chodit, že je na vozíčku, tak on taky za to nemůže víc. Nebo takhle. Ona taky za to nemůže prostě. A tak to je. Těle, to dostaneme bídu, kámo, jak prase tady po tomhle, to, až <laughs> to někdo vole. Ale tak, tak... na TikTok. Ale ne, jako já s tím souhlasím, já si přesně proto jsem mě napadlo, že bych jí sem jako pozval. A prostě bychom to jako rozebrali i s ní normálně, no? hmm. protože jako... Ale ne to jako bídu, vole, to já zase chci jako říct lidem, jak si prostě z ní děje prdel, Nebo jako takhle, ona, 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 si tomu dost napomáhá, že hmm. tohle, co to dělá, ale prostě nemůže za to, víc. A proto se jí, ani já nesměju, víc, protože, vole, já... Ne, jasně, jako já se tak, taky se nechci jako vysmívat, protože jako víme, víme to, no. Ale tako zase na druhou stranu, když někdo o sobě jako neví a něco dělá a očividně dělá z debily i z jiných lidí, tak jako tu zodpovědnost by za to měl míst i přesto, že to neví, jako chápeš ten člověk, víš, jak to myslím. To, jako, no, že... jako... <laughs> Ahoj, nevím, měli jste no. nějaký kontakt vy dva spolu, jako, kromě Je... toho, že jsi tam podal ruku a zeznámil se s ní, tak jestli jste měli nějaký kontakt, jako jestli třeba na tebe nehrála nějaký brikule. Protože to tak já vím, tak ona jako píše dost takových influencerů obecně. Ona a... jako reálně, ona píše všem. všem co, ty, co se prostě pohybují na internetu, tak všem píše, kámo. Mě taky psala hodně krát, víš co, že mi psala, co mi to psala. Že někdo nadával, kluk s kamením dokonce, myslím, tak mi posílala mm -hmm. své zprávy, co jako nechtěla ani odpovídat, ale nic víc, protože kámo, vím, že bych jenom, nevím. Jako co s tím, co s tím, co prostě? přesně, co, co, s tím, tím vole, Protože vím, Ona mi to poslala a pak jsem zjistil, že to poslala Honzi, můj domče, Samovi, víc. co. – To jako, stejný. – Přesně, úplně to stejný. Akorát vole řekla místo Luky, vole Honzi. Takže, hm. Proč si myslíš, jakoby, že, že to má takový dosahy? To opravdu lidi jako v Česku a obecně opravdu lidi tolik milují jako ten bizar. <laughs> asi jo, jako ty Češi jsou prostě takový, vole, a milují to. J jako dělá jim to asi radost. Ty do toho investuješ třeba svůj čas, do takovýchhle věcí, sleduješ to jako nějak, že bys to fakt sledoval? kámo, já se tomuhle vyhybám, kámo, mě to, mě to ničí mozek, vole. Mě to, já tohle nemůžu sledovat. A jako podle... jsem fakt si upřímně, že hmm. já, kamule, já tohle nemůžu sledovat. Ale zároveň jsi v organizaci, v Clash of the Stars, my oba, nějak jsme s tím spojení, kde se konají zápasy v poštářích jako mezi kolesem a krylem. A vlastně možná se to dá k tomu jako lehce přirovnat, aniž bych někoho chtěl jako diskreditovat nějak, ať už kolesa nebo kryla. Dá se to k tomu přirovnat, že to je jakoby stejná, stejný typ, stejný typ nějaký vole demence obecně. Jakože... Hmm. Hele, já to, Ale... já tady ten bizar jako chápu. Prostě ta organizace to potřebuje. Byla čistě založená, že to je vole bizar. Ale jako kdybych si měl vybrat, jestli to tam chtít nebo nechtít, tak bych to tam určitě nechtěl. Ale musí to tam být kvůli té sledovanosti prostě, víš co? Musí to tam tahat, ty bizáry, vole, všelijaký každý člověk si to koupí jenom kvůli tomu, že tam vole koleso a kryl, prostě ten bizar, víš co? Já ti říkám, že kdyby tam byla Adel vole, tak vyprodají tu arenu. Já si brdel, kámo. A ono se teďka něco rýsuje, ne? Snad ten její, ten její přítel? Ten David, no, ten by měl jít. frega, -fre -fre fregamer, nebo Freegamer. <laughs> <laughs> že bys on tam vyzval nějak kluka s kamením, ne? Že by měli mít spolu nějaký fight? <laughs> no přesně, jenom ku... já bych si to reálně koupil jenom kvůli tomu. Koupil bys to? Koupil bych si to jenom čistě kvůli tomu. Ví co, jako kdybych si měl vybrat, jestli radši vidět zápas přesně ten Free, free Gamer, mm -hmm. nebo kluk s kamením, nebo bych si měl vybrat zápas, jaký vole, kdo tam je, třeba ten, o, ty Ostraváci, no, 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 tak si mě. vyberu kámu Free Gamer vola a tohle, že jo. Protože to je, je, to, je to zajímavější takhle, mm. čistě z toho bizáru. A spoustu lidí to není schopno přiznat. Víš, jakože třeba mě se hrozně líbilo, jak Leo Brichta prostě řekl, hele, já tam prostě musím být, já tam musím být na tom clash. já tam budu, víš, jak tam bylo, když z toho podcastu od vlády, já tam budu, já, kdo by to nechtěl vidět, víš, jakože a spousta lidí z to podle mě třeba kolik, já si myslím, že reálně i profi fighteri prostě na ten Clash jako koukají, reálně na to koukají. Je, když jsi to viděl sám, byl tam Kozma, všichni, hmm. kam Cverna tam byl, víš, co? Hmm, mm -hmm. a takhle jako každý to chce vidět, každý ho zajímá přesně ten bizár, kámo bizar. Ty, ty, ty profíci se tam můžou zase mát, víc, že, že, jsme prostě úplný dementi, víc, ale zas, nevím, no. My jsme ty třeba, ti, tak je, My jsme je, třeba ti, co to myslí vážně, vole, mm. každý den se týrají vole, v dímu, aby tam něco předvedli, vole. Ale pak, naopak, jsou tady ty, ty druhý kluz kamení, vole, tady až a tady, ty, co si z toho dělají vyloženě prdel a na to právě koukají ty, ty profi, že jo. Oni si tam potřebují najít aspoň jednoho, aby mohli zhejtit pak tu celou organizaci, více. Takže takže vlastně každý tam má nějakou svoji drkvou, svůj účel v té organizaci. No. Myslíš si, nebo takhle, ne myslíš, ale šel by si do něčeho, do nějakého bojového sportu, bojového zápasu MMA box, kdyby v tom nebyly jako peníze, když si odmyslíš ty peníze, ten honorář. Tak... mi tomu, že by si byl na nule, samozřejmě hmm. většinou i na těch malých ale večerech to fighterům pokryje nějakou přípravu, nebo aspoň z části. Kdyby to nebyly vůbec peníze, uvažoval by si nad tím. Jako přímo v kleši? No, Tak jako, kdybych, kleši, kdy, kdybych, to, kdybych to měl vzít přesně, jak jsem říkal, amatérsky na začátku, tak se za to peníze stejně nejsou. A šel bych do toho, jenom s mm. toho důvodu, že to je prostě ta zkušenost, že si něco rež, zkusit, jestli ti to fakt bude bavit nebo ne, tak bych do toho šel. A třeba v kleši, kdyby mi to pokrylo přesně tu přípravu, že ty, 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 víš co, ty trenéři, ty soukromky té rakety, v tý, uh, kdyby mi to prostě všechno tohle pokrylo, mm. a tak bych do toho šel. Nebo kdyby prostě, ty peníze nějaký, jak určitou část, šlo na nějakou dobrou věc. Aspoň. Kdyby mi to nešlo mně, tak a, jak tedy aspoň na nějakou dobrou věc, tak bych do toho už ješel. Ale jako každý si chce víc. To si budem, Každý si chce vole, vydělat nějaký hezký peníze z tohohle. Z toho. A jako kdyby to byla nějaká, kdybych měl fight vole, s kým? S nějakým ňoumou. Třeba s tím tady Když Kdybych měl třeba odvetu s tadyášem, tak si za to nevezmu ani hovno třeba. Hmm, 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 zajímavý, zajímavý. Myslíš, že většina lidí tam je spíš pro ty prachy v té organizaci? Tak třeba ty přesně, do tam šel, jako dost lidí tam šlo kvůli penězům. Já ze začátku taky Já jsem si říkal, ty vole, jako, bo, takhle ze začátku jsem si říkal, že že dobrý, dostanu 20 tisíc vole hmm. a v pohodě. Pak mi najednou nabídli jako větší částku a říkám, ty vole. Takže víc než 20 tisíc dostalo. dostal, jo? jo za první zápas. Jo, jo, Bylo jo to, víc, to, víc než 20 tisíc. To víc než 20 tisíc. A říkám, ty vole, jsou docela dobrý peníze, Víc, co? tak jsem to vzal, ale větší částku jsem vlastně dal na tu holtičku, že jo, jak, jak tam vlastně Leo zmiňoval, tak jsem přispěl uh -huh. a, a tak no. Jako to je vlastně ne, ne, je ne, nebyly to zase jako úplně velký peníze, víš že bych Bylo jasnou... to nic, za co by si prostě postavil půl přesně, baráku. Přesně, přesně. Jasný. On tam vlastně byl Leo, ty na to si úplně zapomněl, že tam vlastně měli ten zápas, 2v2 uh -huh. a víš, co tomu předcházelo, znáš ten kontext no vůbec? toho zápasu? No toho zápasu Leo Brichta a ten Fajk no, vo, tam Fajk, oba fajkové. Jo, oba fajkové. Leo to nakonec vzal jako náhradu, ale kontext je takovej, že Leovi, jeden z těch týpků, co tam měli zápas, psal nějaký sračky na Instagram, že, ho chtějí, že, se chtěj, že chtěj v bitku, že, jo. Jo, že mu dají do frňáku, a že za má někam přijet. Tak Leo teda to vzal jako by kvůli tomuhle s tomu lestou. To nám je říkal je, nějak má. minule. No, že, no, má, že, mu prostě ty, ty týpci psali, <laughs> že vole, si, že ho vypnou prostě. Kámo, co, někdo, někdo může napsat vole brych to, kámo, někdo může nepochá. myslet vole. A hlavně jako, kdyby, kdyby, nějak jako vypadali, ale ty kluci vypadali úplně jako To byly nějaký hooligans nebo kdo to já, byl? Asi jo, kámo, to, jako ty ostrávací hooligans, no, no. Něco takového. A kámo, ale, já jsem se tak jako na ně a říkám si, před tím zápasem říkám, oši hodně štěstí, ale vy tam prostě, nevím co, bylo. to bylo. Jako kdyby to bylo bez kontextu toho, co, mi, co nám Leo řekl, tak by řekli OK, tak jdou tam, prostě za minutu to skončí, je to jasný, nebude ani nějaká ujma na zdraví, ale že to předcházelo tomu, že hele, vyzýváme pro fightera, že ho chceme zmlátit někde na parkovišti. Nevěděl, no ano, to nám Leo řekl tohle, že to fakt jako měl nějakýhle potext, hmm. tak snad tady nelíkuju jako něco, co to. Ale jako realita, no. Hustý. A to... je, No, no povídej, povídej, povídej. Ne, jestli, my jsme byli totiž na tréninku s lesím u Brichty, vlastně v primát gymu, trénovali spolu a já jsem se zamyslel nad tím, že bych toho lesího taky chtěl ještě možná vidět zápasit. Kamo, já doufám, já doufám, že to, víš, s kým bych to chtěl, aby to měl. Jsem se chtěl na to zeptat, s kým by si chtěl lesího. vidět. S Mavarem, kámo, od Odvetu Od s Mavarem. Ano. mimochodem ještě, jestli můžu, mm. tak na tu trojku mi vlastně tady až Mavar mi nabídnu, že mě bude trénovat, že ze mě prostě udělá zabijáka stroj. Takže jenom tak jako rychle, že, že mě chce trénovat, mm -hmm. mě chce být můj trenér. Takže to, si jako velice vážím, že mi to takhle někdo nabídnul. A... On totiž i v té reakci, jestli by si viděl u Demek, reagovali vlastně, tam Marpo, Mavar jo, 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 tam jsem se na A on tam totiž tady až už tehdy říkal, no tenhle u, u tebe říkal, no je vidět, že má talent, tak už někdy něco dělal. Tak to je hustý, ty shoutout, Mavar, no. Tak, já, kámo. A... A... už jste spolu měli nějaký kontakt, už jste se viděli. Už ještě jsme se neviděli teda, ale včera jsme si psali, že až se vrátí z dovolený, že už jako s ním, že začnu s ním trénovat pořádně, což mm -hmm. si fakt jako, vale, vážím, že chápeš, vale. já jsem na něj koukal vale, v televizi, koukal jsem na ty jeho zápasy, fakt jako, jsem ho cenil a mi prostě z ničeho nic napíše, víc, že mě mm. bude trénovat a říkám, ty píš, a tak to je ústý, kámo. A... Jako vážím si toho, mm, mm, mm. ale třeba jako chtěl bych vědět tohle s Tedadéášem právě tu odvětví. Já si myslím, že by do toho někdy šel reálně, do ty odvětví, já myslím, že to je docela prodejní by to bylo jako bylo by to asi dost prý, tak vím si, jaký to udělal halo ten zápas, vole, když tam měli to bopé. Úplně... Já jsem totiž mě, mě to nějak minulo, tady ten jejich zápas. Já jsem ho, ten zápas jsem viděl, ale ono tomu předcházeli nějaký brikule, nějaký jo, jo. jako. se tam mega, my to jsem ani o Tomáše neviděl, takhle jsem ho viděl jako vystartovat. A dá se to někde pustit? Jo, jo, to, jo na YouTube to budeš mít normálně, když tam volat. Jako tiskovky a takhle byly ostry, jo? Spíš to vážení, kámo, to bylo Aha. Úplně... Byli si právě to úplně a takhle to to na jiné. ho neznáme teďka, ale si ho jo, vůbec, jo, ty, a on úplně tam tvrdý a teď úplně náručně tak co, jak se máš víc co? a tam byl úplně mm, -hmm. ostry, mm -hmm. jako ústý. Lesi nám řekl právě, i u tohohle, když jsme teďka byli tak, Lesi řekl, že si profesionál, profesionální zápas chce dát, ale už jenom pod klešem. Takže jako Fakt, myslím to, si, jo. že na to dojde. Že už mm. nikam jinam nechce a že pokud bude mít profi zápas, tak pod klešem a s profizápasníkem. Tak to je husté. Že žádným influencerem, žádným influencerem jako by nechtěl, ale normálně tak profi <laughs> ty hustý, takže ty budeš trénovat s Tadeášem, možná. Snad, doufám, že to vyjde. No, zajímavý, zajímavý. Co, co zápas Marpo versus Vémola? Jaký jsi na tom měl jako ten? Byl jsi tam živě? No, já jsi? Já, my jsme tam byli s Honzim a jako opravdu mě to vyhrál, jako víc co, Vmola, ale jako trošku mě to zklamalo, že fakt nebyl pořádně v tom postoji, nějak se tam nedali jedna, dva, víc co, hmm. že se tam nepro, neprohodili nějaký kombinace ale prostě udělal to chytře, vole, vému a prostě věděl, co dělá, věděl, co dělá a říkal to vlastně, že ho prostě bude tlačit víc, co, že ho nenechá, takže. Mm -hmm. Ale Jsi jako vlastně u dosti... něj byl na tréninku, víť, u Kárlose? jste se viděli? to jsem byl, no, ty nejhorší trénink v mém životě, kámo. Fakt, doporučuji, zajděte se tam. My jsme tam byli a týpek tam byl před náma a ten tam skolaboval na páse spadnu normálně. Říkal, dobrá motivace do toho tréninku teďka. A on Carlos nabízí nějaký takovéhle tréninky jako svoje, to když přímo k němu domů, si pouští lidi na mé domu. Jo, má, on má ten Vémolen, že jo? No, no, no. Aho. Tam vyloženě tam on žije, bydlí jo. normálně. jo, jo myslím si, jo, myslím si, že jo. Tam nebo už prostě... je to spíš takový, vole, Disney baráčka. Asi, jako... asi jo, víc co, je to pro, pro ty lidi, prostě tam má, vole, zo, lová, <laughs> hmm. tam má všechno, ryby. Pak tam má vlastně tu posilku nahoře, tam jsme to trénovali. On to byla smrt, ty vole, pro mě, fakt. Já takhle, takhle, jsem se nikdy necítil. Tam by bylo fakt nejhůř, co jsem se kdy takhle po tréninku cítil, ty vole. A on to dělá. my jsme to dělali, my jsme to třikrát tři minuty a on to dělal pětkrát pět minut. On je vyloženě pět pět? Hm? Pes, tak pro, profi, prof, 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 no. Ne, jako, dojdi si tam, tam uvidíš. Nechci, když jsem vás viděl, vole, nechci, nechci. Nemám na to ještě, tuhle tu chvíli. Ale dobrý bylo, že on nám to nabídl, jo? Jinak, on se, sám jinak, to jinak se to platí, mm -hmm. ale on řekl vyloženě, že kdyby někdo chtěl z Clash of the Stars tam přijít, tak jak přijde, že mu dá normální trénink. No. Čo, takže on vyloženě vlastně teda k jako neschodil, nezdysil to? Ne, ne kamu, on to tam vychvaloval. A jo? On, on řekl úplně, že to je super, že chápe ten bizar, že to tady prostě potřebovalo Česko. A jako neřekl nic nic špatného na to. To spíš volen ten novotný <laughs> to trošku zdysil. No. Mm -hmm. On vláda teď teďka odkoupil organizaci. Je to organizace, která tady byla snad pre, úplně Prvním. první. Tam, a byli tam pod ní Jirka Procházka, Karlos tam byl jsi taky snad. Co si neví. o tom teďka myslíš? Viděl si to propagační video vládě a jak to, jak to vlastně uchopil? Ale za mě jako super, udělal jako prostě, jako přeju mu to a nevím, jak se mu daří no, v tom, jako On tam měl pár narážek. On totiž někde v novinovém článku Fakt, řekl, jo. že neplán, no to nevím. Neplánuje. Já jsem viděl jenom to video, Takže já, jsem... já jsem neviděl žádný aha, aha. nebo takhle. Tak on tam, on tam právě říkal, že neplánuje dělat žádný polštářové bitvy, že aha. neplánuje přeplácet zápasníky a že nebude dělat ani žádný zápasy v mrkání. Což jsem jako nepochopil na koho nebo na co je narážka, Ale trošku mi to evokovalo, protože měli nějaký býv s Honzim dřív. A Honzim mrká vole, jak semafor, takže. Taky narážky a? tam proběhly, no, takže to jsem o, neviděl. Co si o to myslíš? <laughs> a, tak měním vole názor. <laughs> Doufám, že ti to nepojede. <laughs> ne, hele, jako já přeju všem jako to nejlepší, vole, jak se jim daří prostě, když asi mu to pojede. Třeba ne, třeba jo, nevím. To už je na něm, jak si to, jak si to, to. Proto nevím, vole, co se říct teď. <laughs> jak vole, dneska jsi takový nějaký, vole, rozevlátej. Kam je tady pojem mačů? Mm. Ta mača, ta mača, macha kope, no. Mača kámo kope, já jsem z ní úplně jinde. je to utíká, jak jsme měli, hodinu 23 už, jo. Fakt, jo. Mm. A mi to mega baví, tyjo. jo. Jo, je to v pohodě. Jenom teďka ty vole, mám úplně zásek jako v odvětvích, který bych s tebou chtěl prostě probrat. Já si tady Popovidej. otevřu. Povídej. Já si tady otevřu teďka telefon a podívám se, co jsem měl na minulých podcastech, co bychom s tebou spolu ještě mohli jako probrat. A jestli máš něco na srdci, jak můžeš nadhodit i ty, opravdu. Hmm zatím nic nebo nevím. nevím já, tady, já tady něco mám, já tady něco mám. Uh, jsi závislý na sociálních sítích obecně? Myslíš, že by si bez toho nemohl, nemohl žít, bez těch platform? <těk> tak asi žít bych bez toho mohl, ale jako jsem závislý. No. Co uděláš první, když vstaneš? To je právě v piči. <těk> jako snažím se to nedělat, jako no. snažím hmm. se to nedělat, ale uvědomuji si to, že to je problém, jako pravdě. Hmm. popravdě. Přesně, co ty? vstaneš, jdu hned na mobil, kam? hned na mobil, jdu si uvařit, vařím si, jdu na počítač nebo na mobil, ty vole. U toho vaření ještě. Ano, přesně, vařím, koukám na Instagram, TikTok projíždím. Jako je to silná závislost asi, ale to v té době má asi každý. A pomáhá mi ty tréninky, že to aspoň vypustím, více, na dvě, tři hodinky a to je fakt jako top. Jsi sebou přines na rameně taštičku, viď? máš back, co si nosíš sebou. Zajímá mě kámo, co máš právě v kapsách, nebo v taštičce. Tak se na no. Tak ukáž, sip to na stůl. Čuži, mi to tady... Hele, mám tady peněženku, kámo. Peněženka Gucci? Hezký. No, ne, kámo, to je to, vole. O to měl budíky s mou Jo, z Playground. <laughs> Ale budem dělat, že to je Gucci, vole. Hlužit, kam, <laughs> mám tady, kámo, klíče. Od bytu. Mm -hmm. Kámo, a bacha. Gana tam je. Tolik peněz, kámo, jste neviděli ještě. Kamu, nenosíš moc hotovosti. kam já nemám vůbec hotovost u sebe. Já jsem jí disky nosil, ale prostě mám to všechno na, to. Na Jedeš všichni. kartu teďka. Jo, kámo, mám tady tohle. Kdybyste chtěli ještě lístek na Clash of the Stars 2. Ty vole, tak ten bude jednou, kámo, mít cenu. No ten, si schovám, kámo, je trošku zničený. Kámo, nekecej, mám tady víc hotovost. Mám tady jo, kilo ještě. máš kilčo, pěkný kilíčko. Ještě něco, nebo? Ale to bylo všechno v taštičce, v kapsách nenosíš nic, jo? Kapsy Já jsem vypíštěný. viděl, že se na to zeptáš, vole, tak jsem si nic nevzal. Víš. <laughs> Jinak jsem tam měl. Víš ganů, všechno, pepře. Ne, mi to jasný. Koho z českých influencerů sleduješ a koho naopak nemusíš? Koho nejvíc sleduješ, koho třeba co jako i ceníš a koho naopak jakoby fakt nemusíš? Uh, hele, koho, koho sleduju, je asi pilou, Fetty pilou uh -huh. a právě ten Vláďa na to se tak jako někdy mrknu. Okay. jako od mála už jsem ho sledoval, bavil mě. Ale asi jako nejvíc ten Fety, no. A Fety tě baví proč konkrétně? To jeho povahou. Mě strašně baví, jak je taky úplně takový jako hyperaktivní, je prostě zábavný. Mě, mě, strašně Sáknu baví. Trošku ano, prostě, já se tam mě, vibe. ano, já se tam v, se tam v prostě vidím, víš? Mm. A proto, jako fakt uchcávám u těch videí prostě a baví mě, jaký je člověk prostě ví, kdy si udělat srandu, kdy ne, kdy ne že jo? A prostě mm. Mm. A to byl reper, že jo, taky uměl máky, talent jo, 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 jo. skrytý, prostě nebyl to jenom tu jeho cestu, vlastně teďko nějak zubnu vysoté, mm -hmm. jako, jako A koho třeba nemusím, koho nemusím. No. jak se jmenuje, myslím, že I'm Podcast nebo něco. Tak. <laughs> <laughs> tak jo, tak končíme, jdu tě vysílat. <laughs> no, Ale ne, já nevím, jako vyložen, koho nemusím, ty vole. Tak nějaký jména jsme tady jako zmínili. Takže jo. Kluk s kamením, šopaholik, Adel kluk s kamením, no, ale ten mi taky vole, vadí docela tím jeho chováním. ta Adela, no. Hmm. Pak kdo tam ještě je, ty vole? Ještě tam určitě je, někdo je, ale nevím, teď jako nespomenu si moc. Tak jestli si nespomeneš, tak ti asi očivně tolik zase jako nevadí ty lidi. Hmm. Jo, vím. To, to, mě trošku jako nahledal tím o Honzi. A okay. ten byt akademikámo. Takže Když si normálně řekl, že mi jak fakt... Jmenuje? Na Instagramu. Tom Kaftičník? Tom. Nějak mu dělat vole promo, ale prostě ten šulen. Mm -hmm. Academy, no. ano, ať si ho lidi třeba dohledají, to... víš, jako, kdo to vlastně je. A... Jenom vám řeknu rychlostivě, nic si oni nekupujte, kámo. Prostě je to skem a serte na to, no. Vlastně by měla ty vole na, na kleši na těle Bet Academy. academy no. To mě taky, já se s ní bavím už třeba přes rok mm -hmm. a tím u mě klesla trošku to samý Hamanová, ty vole, viděl jsi to, co teď tam, ty vole. Viděl jsem. Jaký máš třeba teďka právě názor na to, co předvádí na sociálních sítích Adam Kajumi a s tou, s tou Anou Hamanovou? Jako je to hmm. citlivý téma, ale, ale jako pojď buďme upřímní, že jo? jo? Já budu, to je, Já jsem s ním upřímně, včera jsem s ním streamoval, ale jako nic jsme si moc neřekli, ale to, co dělá Adam s tou Hamadou, kámo, mě to, mě to fakt nasírá. Fakt, jako vím, že to dělá jako kvůli, těm čísům, ale mě to fakt sere. Co tam říkají? Rajčo? Přijde tě to normální, jako by tady to? Ne. ne, <laughs> přesně to je věc na tom TikToku, co mě sere. Jak se jako ale on takový Adam je prostě, víš co? On to jako nehraje, a on takový fakt je, vole. A to je na tom to asi nejhorší, No vlastně možná paradoxně, tak to možná na tom je to nejlepší, že on že jako se nepřetvařuje. Jestli je takovýhle blázen. To jo, ale třeba ta hamarová ne. Ta se hodně přetvařuje. Protože jako hamarevá je normální, normální holka, víc, mm -hmm. Ale prostě Adam jí pak řekne, jak udělá tady, co ona to udělá, víc, co? A vypadá to úplně nejhůř. Takže... Hm. Ah, ty jo, hodně dobrý, hodně dobrý povídání, hrozně mě to baví, ale jak říkám, asi neměl čas na ten podcast připravit, takže se i omlouvám divákům, že tady teďka. Já ti nadhodím, co ty Aneny? Já Aneny? Oh, ty píč, uh, Ne, střih. Dá se to střihnout? <laughs> jo, dá se to střihnout. Hodina 29. Já kdy se oznámil. Ale jako ono takhle, já jsem ho už jako teďka jako pohrotil na sociálních sítích, na TikToku a jsem na něj natočil to video. Ty jsi ho natočil vlastně, ty jsi dal na to, ty, jsi to, ty, jsi to, ty jsi to, dal, zveřejnil. Já bych si s ním chtěl dát zápas, takže jestli to Neny vidí, já bych si s ním chtěl dát zápas. A má to dobrý pozadí, když jsme se bavili, já jsem mu dohodil nějaký spolupráce, když o něj ještě nikdo neměl zájem, nikdo ho moc jako neznal na začátku, tak já jsem byl ten, kdo mu ty prachy dal vydělat. My jsme to spolu zorganizovali a nebylo to jednou, a já bych si s ním chtěl dát zápas, myslím, že by to bylo dobrý. Hrál jsem mu v klipu, uh... ale já si myslím hlavně, že i pro ty diváky. Já si, kdyby jo. se natočili nějaký ty vaše příběhy, co se mezi vámi stalo, kam... Strašně jo. zajímavý. Ono, ono, takhle, ono se to v ozovkách moc nestalo, ale dá se na tom stavět. Dá ano. se na tom stavět z toho důvodu, že tam je background jako z víc stran, což moc jako teďka se to neště nesetkalo. Jako ne, nebyl zápas v Clashy, který by měl jako také dobrý jako pozadí na to, aby to z toho mohl být jako zápas. Ano. takže, takže v tomhle tom jako jo. No. To ale pozor, nejsi tady o to, aby se ptal. No, <laughs> jsem tady dneska já. Škoda, ale... Zajímá mě ještě, na sociálních sítích se dost jako, uh, ukazoval s Aničkou Šulcovou a nějak to nevyšlo. <laughs> Red flag. <laughs> <laughs> Red flag? No, tak... Byli jste si blízký nějakým způsobem s Aničkou? Tak byli jsme si dost blízcí, no, ale prostě to, že víš, měli jste spolu videa na TikToku, kde jste si i dávali pusu z ničeho nic, vlastně najednou několik těch videí bylo. Nebylo to jedno, bylo to, že jste byli v koupelně, na vaně, vytačili jste nějaký trendy spolu, pak jste spolu letěli do Švédska na, jako na nějaký výlet. A, abych byl jako úplně upřímný, tak já jsem to s Aničkou myslel fakt vážně. Mm -hmm. Já jsem se takhle cítil naposled, když jsem měl tu svoji první holku, takhle ze začátku, a s Aničkou jí, jako líp jsem se cítil. Mm -hmm. že prostě... byl si do Aničky zamilovaný. Dá se byl, to tak říct. Byl ale… – Super, máme headline, díky. <laughs> Koc, vole. Ne, no, jako já to nechci nějak jako z toho… – Ne, pohled, řeknu víc, hmm. ale pak se tam staly takové věci prostě, že třeba mi vůbec neduvěřovala, vadilo jí jako dost věcí, pak jsem se jí s něčím svěřil, i když jsem jí řekl prostě, jak to nikomu neříká, že to bylo pro mě fakt jako citově důležitý, a zjistil jsem, že to pak každý z té naší skupinky, víc, a říkám, a víš to jistě? Si, jo, tak to... Říkali mi to více ty lidi, nejbližší lidi, takže to mě tak jako u ní strašně zamrzelo a, a tak no, prostě jako zklamala mě, víš. Že... A jako by, by, rýsovalo se, že byste mohl být jako vztah, Protože lidi vás jako šipovali, Anička přiznává, že je na mladší hele, kluky, jsi mladší než ona, tak uh, jako rýsovalo se tam něco? Hle, rýsovalo, ale říkám, tady ty věci mě jako neskutečně strašně, vole, vadily a necítil jsem se si jako v pohodě s tím. Takže jsme to nějak prostě nechali a nechali jsme tak plynu, pak to zaniklo no, úplně mm. jako. A jako by z čí strany to teda spíš bylo jako ukončený? Spíš její nebo spíš z tvojí? Jako bez nějakého prostě ega. Jako samozřejmě, že když řeknu, že zmí, tak ona si bude myslet, že z její vole. Mm -hmm. co, z jaký, to, to, tak z jaký, si myslíš, řekněme, spíš? <laughs> ale asi zmí. Asi zmí spíš. Asi, mm -hmm. nebo takhle, jako vím, asi, asi určitě. No ale prostě nepřijde mi úplně v pohodě se znát s někým volé měsíc, říct jí říct o sobě všechno, co jsme spolu zažili, co jsem jí všechno řekl, víš co. Prostě týpce, kterou se volé měsíc mm. z TikToku. Víš co, my jsme se pak s ní setkali, já to tady jako pro mě ani řeknu, to prostě je prostě Edil Talk. Hele, jako spoustu lidí to právě sere, že vlastně nebyl žádný background jako řečený. Takže mm -hmm. možná tady ten, ten moment, okay. který už to konečně jako uzavře tady to víš, jako okay. že, Takže jako cením, že jsi otevřený. A nebo, a to tady rozpoutám další vole. ale to si myslím, že. Ne. Ale byli jsme v klubu, ona tam uh, přišla právě s tu kamarádku, s kterou se znám měsíc. To už si myslím, že už mě trošku chtěla nasát, protože věděla, že tam budu, že jo. Mm. A přišla za mnou tady kamarádka, a začala tam na mě říkat, jaký jsem vole hajzl, jaký jsem debil, a že ví všechno. A já jsem se tak jako takhle, kouknul jsem se na Aničku a říkám, ty jsi řekla všechno, úplně všechno, co mezi námi bylo. A ona jako řekla, že ne. A jakože věděla třeba fakt, 5% z toho, co se mezi námi stalo. Ona řekla jenom ty nejhorší věci na mě, víš co? Ale nevěděla, nevěděla, to, to okolo další, víš? A to mě trošku mrzelo u Aničky, víš? Že když už, tak jak řekne, fakt plnou pravdu. A jako kdybych chtěl, tak bych jako mohl trošku zavařit ani nic, ale ne, prostě nejsem takovej, víš. Je, yes, tak jako hlavně by to bylo asi zbytečný, no, prostě mm -hmm. taky věci se dějou. Třeba to ani neudělala, že by vyloženě chtěla, ale třeba to prostě nějak vyplynulo z blbý situace. A když je člověk zamilovaný, tak já, taky dělá taky kundoviny vůbec, prostě a ale celkem škoda, jako byl, by, byl byste hezký pár <laughs> pohlednej, protože i lidi to šipovali, že od začátku vlastně. Už to je taky docela dlouho, že co jste poprvé nějak začali tyle, spolu. Je, je. Tyle, to před je to rokem možná dolo, první video, to viď. možná deal mm. tyhle. Mm. A to si taky pamatuju, že to, no, že už jsem do ní byl docela blázen přesně před tím rokem a něco a půl. A jako v, mezi náma to vypadalo, víš, jako reel. Mm -hmm. A vlastně to i lidi tak vnímali, i vy jste tak vnímali, jako že jste jo, mi říkali, jasný, co ty no. a anička mm. tohle a tady co to. To je true. A tak já jsem s tím jako tak počítal, že jsme do sebe, tak jako já, taky ona do mě, protože jsme si volili dávali pusy, líbali jsme se, nevěděli, mm. to u ní není normální, víš A tak jsem to tak, tak už bral. A pak, když jsme se jako nějak setkali, povídali jsme si, tak ona mi říkala, že to nemyslela vůbec vážně, že si z toho dělá jenom srandu, víš že to chtěla dělat jenom kvůli tomu, kvůli tisům. Víš? A když to řeknu, tak já vím, že na mě bude Anička strašně nasraná, ale ty lidi si to vybíjí všechno na mě, víš, že se že, já, myslí, jak, že to jsem, bylo že jako jsem já ten špatný, mm -hmm. nejvíš. víš? ale jako těch věcí takhle okolo je strašně moc. Hele, buďme upřímní, protože Anička největší česká influencerka, myslím, že má že na ní kluci stojí řadu. Viděl jsi tam taky zatím trošku nějaký jako to, hele, dostanu se jako víc na oči? Hele, upřímně? Mm. Fakt má být úplně upřímný? Úplně upřímný. Ne. Fakt k tobě budu úplně otevřený. Já jsem, nebyl, Já takhle, počkej, takhle, situaci. Můžu, ano, počkej, počkej, řeknu ti to takhle. Okay. Fakt třeba 20 z toho jsem si říkal, jo, mohlo by mi to dát jako vejf, na to, ale 80 bylo z toho, že jsem fakt byl na ní, vole, blázen, že se mi líbila a i nějak jsme si rozuměli, pak jsem teda zjistil, vole, že asi si moc nerozumíme v tom vztahu nebo takhle, nechodili jsme spolu, ale prostě mm -hmm. moc jsme si nerozuměli, víš, že jsme na sebe, nebo ne na sebe, vole, že většinou Anička žárlila a takhle a to, já už jsem na to nebyl na takýto to žádlení, víš. Ale... Mm -hmm. No, co jsem chtěl říct, je to, že právě v jednom videu z Kleše z minulého jste s Honzím seděli na pokoji před Klešem a Honz říkal, že Ho, už jsem hitnul 180 tisíc no, a ty, ty máte bude 76, no, a ty to budu s Aničkou. No, tak teď ti to řeknu, ale mám <laughs> i to video. Ten týpek, co to natáčel, mi řekl, jak to řeknu. Přísah, teď, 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 ti tady můžu přísahat na můj život, vole. Že kameraman to chtěl že to, Ano. A já jsem řekl, já to nebudu říkat, to si lidi fakt budu myslet, že to dělám jen kvůli tomuhle. A vole, Mám to video, já ti to pošlu fakt. Fakt až kameram. takhle vychce nebyl kameraman, to, jo? To ti, to, kam, to ti můžu fakt přísat na cokoliv, co chceš, že mi do toho donutil, jak to řekl. Hmm. Hodně hustý. No dobrá, dobrá, tak ale jako díky za, za nechci, nechci, nechci jenom tady špinit, je, já mám Aničku strašně rád. Jste rád spolu za dobře, ne, teďka Ano, fakt. jsem rád i za ty chvilky, co jsme spolu prožili, prostě, ale někdy i co je moc, to už je fakt moc, jako více, třeba i ty videa, Taký to menší provokování, když si ona myslí, že mě to fakt sere, tak mě to jako fakt upřímně Takže já už ji beru čistě jako kamarádku a mám jí prostě rád. Jseš bohatý? Ne, vole, <laughs> ne jo, já nevím, jestli si můžu říct, že jsem Jseš bohatý. finančně jakoby zabezpečený? Máš dost peněz? Tak je to prostě na, na, mý, triko, ale... na mý, na, mý, uh, jak to říct, na mý poměry. poměry je to málo, ale jako ne, nemám si špatně víc. Je, je, to jako nějaká ta střední cesta toho prostě. Ne, Chci že bych jsi. byl úplně chudý, mm -hmm. ne úplně bohatý, prostě jako takový vlastně. normální. OK. Prostě v pohodě. V pohodě. Yes. Dopřeji si prostě co potřebuješ. Dražší kousky občas nějaký a tak. Ale většinou, jako, nebudu třeba auta nebo takhle, když se mi něco líbí prostě v chvěde, tak se prostě koupím víc. Nemusíš zkoukat, jestli chleba stojí 30 ne, nebo 45. Ne, to ne. To je Honzi, vole takový spíš vole, vždycky v pohodě. Včera jsme zříkali, jsme byli vole, v Tesku a ty boj, v, vole, nemoj maso ve Slevě, tak to jenom <laughs> Fakt si to nekoupil, vole. <laughs> Hustý, hustý. Co pro tebe dneska znamená TikTok a Instagram? Ale co to pro mě, jako asi jako dost, no. Tak živí mě to. Takže... Ze... A spíš TikTok nebo Instagram? Určitě. Já vím, že u tebe to je asi možná lepší ten TikTok, ale... Ukáž na podcasty? Ano, to no, vidět. <laughs> ale spíš ten Instagram, no teď. Ale zase vidím fakt tu sílu teď i v tom TikToku, protože se tam objevily fakt ty, ty reklamy, jak jste, to už se taky říkal tady. Jo, Takže já si myslím, že to bude být, mít tak, taky dobrou budoucnost v tomhle, ty, ty reklamy tam dělat. Já jsem tam měl třeba první reklamu, jsem měl ten mekáč a to toho jsem měl taky hodně šlo, za jedno video. Mm -hmm. Mm -hmm. Tak možná to jsem se chtěl ještě doptat, jako kolik, nemusí říkat tuhle reklamu, ale kolik, kolik, jaký, jaký obnos peněz si dostal za jednu spolupráci, jako největší obnos peněz za jednu spolupráci. Bez já toho ani dostal? bychom jmenovali jako tu firmu, ale... Hlavně nejvíc jsem dostal... 70. Za spolupráci. spolupráci. A, bylo a bylo za jedno spolupráci. video, nebo? To bylo za jeden post, jeden TikTok a nějaký pět, pět storyšek, Takže sada storyček. Takže sada video, storyček, TikTok video a post. post na Instagramu. Zajímavý, zajímavý. To je docela dobrý. Jo, to je, jo já jsem s tím byl vlastně spokojený, že jo. Mm -hmm, mm -hmm. Ještě tady... Mám jednu takovou otázku, jak moc je pro tebe teďka jako složitý, když jsi prostě, že jo, znáte 350 tisíc lidí z TikToku, znáte 120 tisíc lidí z Instagramu, jak moc vlastně pro tebe je složitý si teďka najít jako nějakou partnerku nebo jak oslovovat holky. Samozřejmě asi se to jako zlehčilo v tom oslovování, protože holky vždycky nějakým způsobem jdou potom, kdo je vidět, mají to rády, ale jak, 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 to teďka vidíš? A to je první část otázky a druhá část otázky, jestli je radši jako nějakou influencerku, anebo jestli holku z offline světa spíš v <sík> Tak jako složitý, jako složitý to moc není, ale většinou ty holky bývají dost vychcaný, víš, že z toho vidějí taky profit, že by oni mohli pak být známí, víš, že ti prosaví ten partner, bývá to v skoro všude, víš co, bylo to Zná, takhle. A... A... i naopak, aby si holky nemysleli, že urážím jenom holky, to většinou i chlapy můžou cít, ne, jasně, jo? jasně, určitě jo, ale... Hmm. Hmm, nevím, jako radši bych, kdyby mě ta holka vůbec neznala, co dělám, by to právě zjišťovala, aby nebyla právě jenom kvůli tomu, že jsem známý na internetu nebo takhle. Hmm víš, a jestli influencerka nebo normální. Hele, pro, pro tady tu práci je asi lepší mít influencerku, víš co? Mm. Asi se tam jako taky vzájemně potáháte a takhle, ale říkám jako radši bych, aby nebyla známá, aby mě ani neznala. Mm. Takže tohle by bylo pro mě jako lepší. Ale jako teď určitě nevyhledávám žádný vole vztah nebo to. Chápu, chápu, chápu. Je teďka někdo na obzoru u tebe? Jako nějaká holka? Jaká holka, jakákoliv. Možná. Tak jo, jo nebo ne. <laughs> Rýsuje se něco? Nebo... Mm, ne. Ne? Asi, jako, tak to asi aby ne, aby to bylo na vztah, tak asi ne. Jasný. A z influ světa, nebo z offline světa? <laughs> ne, není z influx světa. OK, okay. Tak teď, kámo, ty, to To <laughs> jsem koukat. Si. Tak já Luky moc děkuju, že jsi tady byl dneska otevřený tady u mě v Acastu. Takhle tak otevřený to nebylo dlouho, bylo nikde. <laughs> já si myslím, já si myslím. Uh, Děkuji ti, že jsi přišel. Máš teďka na závěr možnost zkázat nějakou message tady posluchačům, divákům, kamarádům, nekamarádům, hejtrům, cokoliv chceš, zkaž do kamery a jsme u konce. Mm, tak hejtrům asi, je, jak jdu do hajzlu. Tvrdý vzkaz, tvrdej vzkaz, tvrdej vzkaz jste to do je <laughs> uh, A co vám můžu zkázat, makejte na sobě, dělejte, co vás baví, prostě nedělejte to, co vás nebaví, a užívejte si život, a jsme tu jenom jednou, takže, takže tak. Tak jo, tak já ti ještě jenom děkuju. Já děkuji. Fajn pokec. Uh, vy, co koukáte, posloucháte, budu rádi, zanecháte odběr, po případě like, zařadíte do oblíbených na streamovacích službách. Tohle to byl Acast, já jsem Ivan, budu se vám snažit přinášet uh, fresh hosty z internetu, z offline světa, odkudkoliv. Budu rád, když podpoříte, jak říkám, subscribem, lajkem, uh, likem, komentářem. Pište mi, jaký hosty byste chtěli vidět příště. Tohle to byl Luktuma, já se s váma loučím. Po tomhle dílu bude trošku pauza, uh, cca do 21.7. nevíde žádný podcast, takže se omlouvám.